štartuje prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gameri slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 eur a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Tipus Extra ligy naživo na ehokejliga.sk. Partnermi sú... Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno. Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Tipos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo. Aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Tipos. Generálny partner Tipos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. Krásný podvečer všem, my vás vítáme u 17. kola nejvyšší slovenské virtuální ligy a stejně tak jako včera nebo předevčírem budeme vysílat další dvě utkání hned tady po třech kouscích, to znamená 6 utkání dohromady. No a dneska je tady se mnou Richard Tesař, ahoj. Ahoj Filipe. Máš nějakou přezdívku už? Nebo si stále nic? No, můžeš mi říkat třeba Richie. Richie. Ale oficiálně nikde nevystupuji, nikde nehraji, takže je to jenom taková kamarádská zdvořilostní přezdívka. Dobře, já jsem samozřejmě rád, že jsme se zase poprvé sešli i u slovenské nejvyšší ligy, protože zatím nám to moc nevycházelo a míjeli jsme se. A samozřejmě i pro vás diváky určitě je tahle ta liga velice zajímavá, co se týče do počtu komentátorů, protože myslím si, že nás tady už minimálně 5 nebo 6 bylo, takže je to taková velice populární asi soutěž v tomhletom. Ono, Filipe, ty jsi skoro všude, takže není úplně tak těžký s tebou někde nebejt. No, cashby, no. Ale tak jako zlepšuje se to, to samozřejmě v tom hát nebudu. A byl jsem tady vlastně u toho, tuším, možná i s tebou poprvé, když jsem komentoval ten virtuální hokej, nebo to byl možná s Ondrou, teď úplně nevím, ale už zase uběhla nějaká doba a za tu dobu už si troufnu říct, že i v tom NHL-ku je snad slyšet nějaký progres, že i ten hokej je trošičku lepší, protože není to úplně moje specializace, co si budeme povídat. Ale zvládnul ses adaptovat naprosto perfektně a už si někde i říkal, že tě možná hokej začíná bavit podobně jako fotbal, nebo možná i víc. Tak je vidět, že posloucháš i podcasty, kde jsem to zmiňoval. Je to pravda. Přišel jsem hokej trošičku víc na chuť, byl jsem vždycky spíše na ten fotbal, ale musím opravdu říct, že hokej je takovej svižnější. A tady už máme i tabulku e-hokej ligy po 16 odehraných kolech. No a vidíme, že stále na čele tedy 100% Dukla Michalovce s 45 body. No ale my se zaměříme hlavně na Košice a Liptovský Mikuláš. To je totiž první dvojice, která nás dneska čeká a podívejte se na to. Tyto týmy jsou na 7. a 8. pozici a mají oba po 18 bodech. No a ten druhý zápas Banská Bystrica Michalovce, tam uvidíme souboj 6. s 1. Takže si myslím, Richard, dneska velice zajímavé zápasy nás čekají. No, e-hokej Liga Tipos Extraligy míří do finále základní části, když už si zmiňoval, že dnes se hraje 17. kolo. Je to 17. z 20. a to znamená, že ty příležitosti na sběr bodů budou pomalu ubývat a Košice, Liptovský Mikuláš, 7. respektive 8. místo. Stejný bodový příděl, jenom s tím rozdílem, že Košice mají o jeden odehraný zápas více. Tím pádem je na tom Liptovský Mikuláš o něco málo lépe, protože má o jednu příležitost více, kde sbírat body. Tohle je náš dnešní program. V 17.00 odstartujeme prvním duelem právě mezi Košicemi a Liptovským Mikulášem. Disorder proti Doublemácovi to vykopnou. Mm-hmm. O to samozřejmě důležitější to pro Košice bude, protože zmiňoval si, že Liptovský Mikuláš má zápas k doboru a tak je to vlastně dneska jedinečná možnost právě pro Košické, jak dorovnat to tříbodové manko, pokud to tak vlastně můžeme říct, pokud by Liptovský Mikuláš zvládl tu dohrávku. Tady vidíme i konkrétní zápasy od 17 hodin, tedy souboj mezi Disorderem a Doublemácou. Následuje utkání od 17:30 Indris a Stiller, no a od 18 hodin klasický zápas 2 versus 2.
Na jaký zápas třeba se těšíš, Richarde, ty nejvíce z této trojice? Je to nějaký konkrétně nebo prostě se těšíš na všechny zápasy stejně? Tak pokud bych to měl brát z hlediska těch gamerů, které nějakým způsobem znám, nebo jsem se s nimi setkal i v české verzi e-sport hokejové ligy, tak by to byl třeba Double Máca a Indris, což je první a druhý zápas. Tihle dva gameři budou hrát pak i následně ten zápas 2v2, takže vlastně se těším na všechny tři, dá se říct. Ale pokud bychom měli zmínit i tu sérii druhou, která teď sice není aktuální, začne od 18.30, tak tam uvidíme zatím zcela jasného favorita základní části. A to jsou Michalovce, které zatím neprohrály ani jedno utkání a určitě ta pozvánka je atraktivní a je potřeba zmínit už teď. 45 bodů opravdu po těch odehraných kolech, to je neskutečná bilance a otázka je, jestli vůbec nikdo tenhle ten tým dokáže zastavit. Dneska se to třeba Banské Bystrici samozřejmě může podařit, na druhou stranu pro Michalovce to asi není až tak zásadní, oni mají zajištěné nejenom postup do playoff, ale i to první místo a to bude znamenat, že by to spíš byla taková frajeřinka vyhrát základní část bez prohry, ale už jsem viděl v hodně projektech, jak v reálném sportu, jak ve sportu, že právě tyto týmy pak často třeba vyhoří v playoff, takže budeme přát Michalovcům, aby to nebyl jejich případ, ale my už se pojďme vrhnout do úvodního utkání dnešního programu mezi Disorderem a Double Mácou. Double Máca právě teď na kotouči ve světlé variantě dresu bude hrát ze spoda směrem nahoru v první třetině. Teď už je na kotouči Disorder v těch oranžovo-černých dresech v barvách Košic. Disorder na steči, Miller se ale ke střele nedostal. Baumgartner vyráží dopředu. Zatím si můžeme říci to, že oba dva gameři už se dostali ke kotouči. Lehce si osáhli hru, ale zatím jsme neviděli šanci ani na jedné, ani na druhé straně. Teď navíc se vlivem offsideu hra přerušena, vazuje se ve středním pásmu. No tak, jak jsme zvyklí, tak ty první minutky utíkají opravdu velice rychle. No a je to na košickém týmu, aby tady dnes dokázal zvítězit, protože pokud by se to košickým nepodařilo a Liptovský Mikuláš bral 3 body a zvládl i tu dohrávku, tak by to dost možná už také mohlo znamenat konec těm postupovým nadějím pro košický tým. Je to ale naopak Liptovský Mikuláš, který byl usazen v útočném pásmu, ale tím stále čekáme v tomhle zápase na vytvoření nějaké souvislejší akce, která by znamenala třeba nějaké nebezpečí pro golmana. Možná teď je Connor McDavid, Mario Lemieux. Ten kotouč mu nakonec sjel z hole, ale stále Mario Lemieux, který se pokoušel obět branku, ale nakonec to k zakončení nevedlo. Tím je to celkem hokej nahoru dolů, ale stále platí, že čekáme na první nějakou vážnější akci zápasu. Teď Murphy za vlastní bránou. Mario Lemieux opět na Murphyho. Tady se nepovedla rozehrávka do útočného pásma, takže může hrát Double Máca. Ale nedostal se ke střelecké příležitosti, takže pokračuje Disorder za modrou čárou, ale byl odzbrojený. Zatím oba dva gameři dobře forčekují, je to skutečně velice ubojovaný zápas. Double Máca se teď dostal před bránu, udělal tedy určitým způsobem pokrok v rámci těch předchozích minut. Ale teď zase na druhé straně také Disorder pálil, ale do připravené obrany, nebo spíše do těch hráčů, kteří se vraceli zpátky. Teď na druhé straně zase to samé udělal Disorder. No zatím to vypadá, že ne, že by vyloženě obrana fungovala, ale skutečně dostat se ke střeleckým příležitostem nebo mít střelu, která by nebyla zblokovaná, je skutečně až nadlidský úkol. Možná je to dáno opravdu tou vážností situace, protože stále měli týmy v hlavách, no je 8. kolo, hraje se jich 20, máme času dost, můžeme si dovolit i prohrát, ale teď se dostáváme právě do fáze, kdy už si to úplně týmy dovolit nemůžou. Tady jsme před malou chvíli přeci jen sledovali už první takovou závažnější šanci, konkrétně tady Liptovského Mikuláše, ale ani ta proměněna nebyla. Tam tady zbývá posledních 7,5 minuty z úvodního dějství celého 17. kola e-hokej ligy typos extra ligy. Tady pro vás nabízíme. No a samozřejmě příští týden, úterý, středa, čtvrtek, to budou dny, kdy už dojedeme tu základní část. A pak se těšte na playoff, ale tady je úvodní gól dnešního vysílání. Shanahan se tam vyrojil na té zadní tyči, no a to zakončení už bylo z té kategorie jednoduchých. Košice vedou 1-0.
Přesně jak si řekl, Brandon Shanahan byl ve správný čas na správném místě. Disorder dokázal přečíslit v double mácu. Ta přihrávka byla naprosto luxusní, ale už jenom to, že se dokázal košický gamer vypracovat tuhle příležitost, tak to byl vlastně základ úspěchu. A skoro jako kdyby se Disorder nabudil, vypracoval si další střeleckou příležitost. Couturier se 14 na svém dresu byl v téhle šanci. A i když to nebyla branka, tak neustále budeme opakovat to, že pokud golman kotouč pokryje, tak zkrátka alespoň získáváte vazování v útočném pásmu. Ale zase můžeme sledovat košické, kteří by rozhodně ještě třeba chtěli do konce té první třetiny udeřit po druhé, ale Iskanen tak trošku zajímavě vypálil. Chvíli to vypadalo, že zlomil hokejku, ale nakonec to tak nebylo. A pěkná akce znamená i druhý gol v zápase, který ale tentokrát padá za záda košického golmana. Máme tedy vyrovnáno na 1-1. Chviličku po tom, co tady Iskanen nedokázal, bohužel ten kotouč ne, že umístit do branky, ale ani ho správně trefit. No a právě z tohohle byla ta obrovská šance pro Liptovský Mikuláš. Krásně zakončeno. Košice tady opět na tahu, hned z protiútoku. Ten z útočníků se tam teď tedy pokouší obíčet branku a Disorder to zatím dělá velice trpělivě. A čeká na tu správnou příležitost ke střele, tak aby nebyla zblokována. Daty Miller pálí a to byl velice zajímavý zákrok brankáře Liptovského Mikuláše, no a nám už se pomalu rozbíhá poslední minuta první třetiny. Přesně jak jsi zmínil, trpělivost bude asi tím hlavním, nejdůležitějším faktorem v rámci tohoto kola, nejenom tohoto střetnutí. Pochopitelně už jsi zmiňoval, že jde o všechno, jde zkrátka o poslední postupové pozice do playoff a ať už Košicím nebo Liptovskému Mikuláši musí být jasné, že to třeba může být buď jeden nebo ten druhý, kdo si vyřazovací boje zahraje. No o to teď víc samozřejmě můžou mrzet nějaké ty ztracené body v rámci těch 16 kol, které jsme odehráli. Dost možná totiž třeba o postupujícím opravdu bude rozhodovat minimální rozdíl v tom počtu bodů. A nebo se třeba i můžeme dočkat opravdu, že dva týmy budou mít stejně bodu a bude opravdu rozhodovat to další kritérium, které vstupuje v platnost. To možná můžeš, Richarde, prozradit ty, protože vím, že jsi ho dneska konkrétně zjišťoval před vysíláním. Tak samozřejmě při rovnosti bodů záleží na počtu těch vyhraných sérií, můžeme říci, které se vždy skládají ze 3 bodů. Takže tam zkrátka, čím víc zápasů vyhrajete, tím víc bodů máte. Pokud máte i rovnost těchto bodů, jako třeba v tomto případě po 18 bodech na obou stranách, tak tam už rozhodují ty dílčí zápasy, jak jsem zmiňoval, vždycky 3 v každé sérii. A pokud tam máte více dílčích vyhraných zápasů než těch prohraných, tak to je vaše další výhoda. Pokud i tohle je stejné, tak rozhoduje vzájemný zápas. A všechny týmy se potkají v základní části dvakrát, takže se vždy vybírá z těch dvou vzájemných zápasů. No a to byl krásný gól. A děkujeme samozřejmě za to tady důkladné vysvětlení. Bylo tam hodně kdyby, ale samozřejmě stát se to může. To už jsme viděli několikrát. No ale tady trošičku teď problém pro Košice, protože ačkoliv vedli v úvodu utkání, tak dostávají druhý gol. To znamená, že Liptovský Mikuláš je teď tím týmem, který je ve vedení, ale samozřejmě my ještě nejsme ani zdaleka v polovině tohoto utkání, takže stále dostatečný časový prostor pro Disordera. Její rozhodně se nevzdála cino. No a jak už jsme zmiňovali, hrajou se opět 3 zápasy, takže třeba ani v případě toho, že by se náhodou Disorderovi nepodařil tento zápas, tak to nemusí znamenat nic podstatného, ale zmiňovali jsme už tu možnost třeba rovnosti bodů i rovnosti těch zápasů, takže může opravdu hrát důležitost každý ten dílčí zápas. Znamená, nemusí být úplně jedno, jestli vyhráte 2-1 nebo 3-0, protože to může sehrát dost podstatnou roli po ukončení základní části, které nám zbývají opravdu dohrát. Už jen 4 kola, včetně toho dnešního, tak už se opravdu začíná lámat chleba. A já jsem osobně třeba zvědavý na ten druhý zápas, protože Dukla Michalovce, naprosto suverénní tým, ale už jsme i v těch streamech, kde jsme je vysílali párkrát, viděli, že už měli na mále, a tak uvidíme, jestli se dnes nakonec přetrhne ta nit, když ne, že bychom jim to samozřejmě přáli. My přejeme zkrátka, aby vyhrál vždycky ten lepší. No a před malou chvílí si právě odpověděl na to, proč se vždy v rámci každého zápasu dohrávají všechna 3 utkání, když už by jeden konkrétní tým po 2 vítězstvích vlastně tu danou sérii mohl vyhrát, tak je to přesně na základě těchto dílčích vyhraných zápasů.
No ale to samozřejmě, co promlouvá zcela jednoznačně pro Liptovský Mikuláš, tak je první vzájemný zápas s Košicemi, který Mikuláš dokázal vyhrát 3-0 a v tomhle ohledu tedy při nějakém počtu a rovnosti zápasů by měl výhodu. Samozřejmě Košice by co nejraději dnes vyhráli alespoň za 3 body a srovnali tenhle stav vzájemných zápasů, protože jinak by to bylo skutečně hodně složité při těch detailech, které mohou rozhodovat. No, bylo by to hlavně už potom hodně nepravděpodobné pro Košice, kdyby se jim podařilo vybojovat ten postup. Ono hodně bude záležet také na té dohrávce Liptovského Mikuláše, jaký právě hokejisté tohoto klubu zvládnou. Ale samozřejmě to jsou všechno spekulace, důležité je to, co se děje právě teď na ledové ploše. A to je přesilová hra pro Košické, takže jedinečná příležitost na to srovnat skóre na 2-2 by se samozřejmě Košickým náramně hodilo. Minimálně do konce té druhé třetiny, do které ale stále ještě zbývá 8 minut necelých. Conor McDavid měl být právě jeden z těch hráčů, na kterého se hodně spoléhá, nejenom v Košicích, ale v každém týmu, ve kterém je tento hvězdný hráč ze NHL obsažen, protože to je opravdu jedna z nejvýraznějších postav momentální doby ledního hokeje. Austin Matthews tam hledal McKinnona na druhé straně, akce to byla pěkná, ale nakonec bez gólové tečky. Stále McKinnon, tím postupuje sám, ale bude nikoho hledat. Tak nakonec to tým Liptovského Mikuláše, konkrétně tedy Doublemáce, zvládá celkem dobře, ale teď jsem to málem zakřikl, protože Klefbom dostal hodně prostoru, ale opět skvělý zákrok brankáře. No je pravdou, že Disorder si teď vypracoval několik velkých příležitostí, udělal zámek v pásmu Liptovského Mikuláše a sahá po vyrovnání necelých 6 minut před koncem druhé třetiny. Stále tedy má ještě dost času s tímhle zápasem něco udělat, ale Doublemáce opravdu dobře brání, jeho golman chytá a také on sám si vypracovává zajímavé příležitosti, jako teď před malou chvíli, kdy netrefil bránu. Teď už se to podařilo, ale Ben Bishop v bráně Košic rovněž předvedl dobrý zákrok a kotouč si nechal ve své výstroji. Doublemáce se tedy sklání na vazování v útočné třetině. No teď je pro Košice škoda, že si nevzali třeba inspiraci z přesilové hry včerejšího utkání Česko proti Švédsku, protože tam to v té poslední třetině opravdu zaplať pámbu Čechům fungovalo. No a my budeme samozřejmě přát i Slovákům, aby napravili co nejdříve to svoje včerejší selhání ze Švýcarskem, no ale tady si košičtí inspiraci přeci jen vzali a vyrovnávají na 2-2. Velice důležitá branka, takřka od modré čáry. No a Disorder v čase, kdy zbývají necelé 3 minutky, do konce druhé třetiny vyrovnává. No a vypadá to, že se třeba bude chtít i nadechnout ještě k tomu, že by zvládl do konce druhého dějství otočit celý zápas. Ale do útoku opět spěchá Doublemáce, na dvakrát tam vybojoval ten kotouč, který se teď nachází sice v útočném pásmu, ale v držení už ho mají černo-oranžový Neuvendik. Heiskanen, Murphy pálí, ta rána byla ještě tečovaná, ale i tak golman Liptovského Mikuláše skvěle zasahuje a tady zbývá posledních 7 sekund do konce. Doublemáce ovšem nepřesnou přihrávkou se v podstatě připravil o možnost ještě zakončit, no a tato rána, ta teda měla hodně špatně seřízená mířidla. Ta rozhodně do brány nemířila, ale mám pocit, že je to trochu dáno i tím, že ve chvíli, kdy se snažíte vypálit co nejrychleji poté, co přejdete přes modrou čáru, tak vám hráč zkrátka nezamíří, protože neví, kam střílíte a v tu chvíli bere zrovna to místo, kam je hráč naorientovaný určitým způsobem. Ale po prvních 2 třetinách není vyrovnané jenom skóre, ale také pokusy na branku. 10-10 na každé straně. A rozhodně se z tohoto pohledu nedá ani říct, že by se třeba pálilo málo. Na to, jak ubojovaný začátek byl, tak si myslím, že stavidla se otevřela ve všech směrech a třetí třetina skutečně může nabídnout prakticky cokoliv a je asi těžké teď někoho favorizovat. Možná třeba Disordra, který se dostal do zápasu a má lepší formu. Skutečně to budou ale jenom marginálie, které budou rozhodovat. Tam byla ještě zajímavá statistika doba v útoku, protože tu má Disorder dvojnásobnou. To znamená, oproti těm 4 minutám Disorder má 8, ale to teď nemusí nic znamenat, protože Doublemáce je v nebezpečné šanci, ovšem ta finální přihrávka postrádala možná i potřebnou razanci, která tam prostě scházela, ale teď Lafleur byl hodně blízko k tomu, aby zakončil.
Tam by dost možná golman byl bezmocný proti této střele, no ale tady sledujeme icing a vhazovat se tak bude v útočném pásmu Liptovského Mikuláše. To je také situace, ze které velice často vídáme góly, vyhrané vhazování, přihrávka a následně rána do branky. Ovšem to tento scénář nebude. Ušičtí získali ten kotouč pro sebe, Wayne Gretzky, ale Zorný tam byl. Jeden z obránců Liptovského Mikuláše, který byl tvrdě atakován a teď výborná aktivita Disordera a ten pressing Austin Matthews. Z toho může těžit Wayne Gretzky v obrovské šance, tak toto může Košické mrzet. Disorder přitvrdil, ve vlastním pásmu si nenechá nic líbit a sami jste viděli, jaká obrovská šance z toho vznikla. Teď ale nedovolené bránění, které viděl jeden z rozhodčích. A zatímco jsme Disordera chválili, tak tady to se svojí snahou trochu přehnal. Jde do 4 a vrací se samozřejmě zpátky do obraného pásma, kde znovu vyhrál vazování. Ale na druhou stranu teď se provinil i double máca. To je obrovská škoda. I když chceme být nestraní, tak samozřejmě ve chvíli, kdy vy začínáte přesilovku a sami se o ní připravíte poměrně zbytečným faulem, to samozřejmě škoda je. Může to být samozřejmě i trestuhodné, tohle ta nedisciplinovanost, často to tady během celé sezóny e-hokej ligy Typos Extraligy vidíme, ale tohle bylo takové nenápadné a v podstatě jen to světlo za bránou nám ukázalo, že je to branka, no ale Liptovský Mikuláš se tady ujímá vedení 3-2, tak tady úplně nevím, Richarde, koho vlastně vinit z toho gólu, byla to chyba brankáře, chyba obránce, ten kotouč nebyl nějak razantně přihraný, a do poslední chvíle jsem si nemyslel, že by z tohle byla branka. Někdy se to tak stává, no a jak se říká i v reálném hokeji, nikdo se neptá jak, vždycky se budou ptát kolik a na góly se zkrátka hraje, ale to, co prostě musíme říci, je, že double match si za tímhle gólem šel. Někdy brankář nepodá úplně 100% výkon, někdy obrana, někdy zkrátka padnou takové haluzácké branky, ale to k tomu prostě patří. Je to tak, je to sport, jak se říká, a prostě každý takový gol platí a je jedno, jestli to je pod vingl, nebo je to o tyčku, nebo se to tam sotva došourá za brankovou čáru, ale to samozřejmě nikoho už pak zajímat nebude. Důležité je, že Liptovský Mikuláš tedy vede 3-2, ale stále Disorder, který tam měl slušnou šanci, Alexander Ovečkin to byl, kdo byl v solidní pozici ke střelbě, ale ta střela byla zblokovaná. Už ale v útočném pásmu opět double máca a to je to, o čem jsem právě hovořil, proč mi ten hokej začal být sympatický. Nahoru dolů, zkrátka takto rychle fotbalové hřiště přeběhnout nejde. Ono je trošku větší, že jo, než ledová. Je to tak. A taky nemáte brusle, ono na trávníku na bruslích by to bylo asi docela špatný. Ale... A hlavně tady, jak se vlastně hraje 5-5, tak prostě ty hráči jsou víc v zápase, mohou do toho dát ne 100, ale 200% a pak si zkrátka jít opočinout na lavičku, zatímco třeba právě v tom fotbale si to hráči musí rozvrhnout, ale tady je to gól na 3-3 Mario Lemieux. Legenda z nejpovolanějších, který vyrovnává na 3-3, no a možná jsme si lepší úvodní zápas 17. kola e-hokej ligy Typos Extraligy mohli těžko vymyslet. Jeden ikonický hráč střídá toho druhého, co se týče počtu vstřelených branek a jak ty si správně poznamenal, tenhle zápas opravdu nemůže být vyrovnaný, protože zatím ani jeden z hráčů nešel do dvoubrankového vedení. Vždy ten druhý dokázal srovnat nebo otočit a teď v podstatě v polovině třetí třetiny tu máme zase rovnost skóre 3-3 a klidně se může stát, že by tohle první utkání mohlo jít i do prodloužení, že základní hrací doba nebude stačit. No včera mám pocit, že jsme tady prodloužení viděli v jednom případě. Mně tady hodně často ty prodloužení končí velice rychle, protože při tom systému 3-3 to tak dochází, ale double máca dává gól na 4-3 a to může být velice důležité. Couturier, to byl, kdo tam uklidil ten kotouč za záda bezmocného golmana, no a je to tady opět 4-3, prospěch Liptovského Mikuláše, no tak Košice, sotva vždycky dorovnají, tak nedostanu další branku. Tady mají na odpověď nějakých 8,5 minuty, než skončí vlastně ta základní hrací doba. A to, jestli se budeme loučit už po 60 minutách, nebo uvidíme prodloužení, tak to je teď hudba následujících 8 minut, které zbývají. No to, co je potřeba zmínit, že Disorder vedl v podstatě jenom ve chvíli, kdy otevřel skóre, tedy za stavu 1-0. Poté double máca golový účet dotáhl a pak už vždy byl o krok napřed. Disorder dokázal jenom korigovat skóre, ale do vedení
se nikdy nedostal. I tohle může být určitá výhoda nebo vizitka Double Máci. Pokud by on právě vyhrál, tak si zatím šel většinu zápasů. Na druhou stranu Disorderovi tu snahu upřít vůbec nemůžeme. A už jsme několikrát říkali, neuvěřitelně ubojované utkání. No teď samozřejmě budou asi košičtí rádi, když se ten Kotouš bude spíše nacházet v tom jejich útočném pásmu. Tak aby mohli být nebezpeční golmanovi Jonathan Taves se tam teď probíjel do zakončení, ačkoliv tedy neúspěšně, ale teď Double Máca může jít na druhé straně a důležitý zákrok Maria Lemiua, který tam na poslední chvíli sáhl do toho Kotouče, tím pádem vybojoval ten Kotouč pro Košice. Real o něj následně přišli. Tady je možná vidět, že Košice možná už trošičku otevřeli ty zadní vrátka a tak by tam Double Máca mohl mít více prostoru při těch brejcích. Ovečkin. To je rozhodně hráč, který se umí prosadit i proti přesile. To tedy ale bohužel pro Košice nepotvrdil. Double Máca opět v útočné třetině. Zajíždí za Disorderovu bránu, kde stráží Ben Bishop, poslední minuta, která bude ubíhat v reálném čase ze třetího dějství. Guy Lafleur u pravého mantinelu, hlídal ho Makar, Clefbaum, bude vyvážet Kotouč z útočného pásma, respektive z toho obraného do útočného, posledních 40 sekund. No, bez golmana. Třetiny. Přesně tak, Disorder teď v šesti hráčích snaží se všechno poslat do útoku. No, uvidíme, jestli mu to vyplatí, ale Kotouč ztrácí a tam není ten brankář Košic, ovšem do té střelecké pozice se nakonec Liptovský Mikuláš nedostal a tak stále naděje Košických na to, že vybojují prodloužení žije, Robitel může jít do zakončení, ale tady velice důležitá práce Double Máci, který ale stále nemůže vystřelit ani teď. A ještě tedy stále čas na poslední útok pro Košice, Wayne Gretzky může ještě rozhodnout třeba o prodloužení. Ale Vengrecky, Doughty, Miller zkoušel vypálit, ale ta střela bohužel pro Košice byla zblokovaná. No a tak sledujeme vítězství Liptovského Mikuláše v tom úvodním utkání, což je velice důležité pro tento tým. Liptovský Mikuláš jako by začal naprosto stejnou měrou, jako vlastně zvládl celé to předchozí utkání, kde vyhrál 3-0. A byť jsme za favority nepovažovali, tak tohle zatím začalo lépe právě pro Liptovského Mikuláše, který drží poslední postupové místo do playoff a rád by si dnes pomohl. A my vám teď momentálně i přineseme všechny góly z tohohle utkání. Tohle byly všechny góly z toho úvodního utkání mezi Disorderem a Double Mácou. No a my se pojďme teď dát rozhovor právě s vítězem tohoto utkání. Tady je Double Máca, tak ahoj, slyšíme se. Ahoj, ahoj, slyšíme. Tak obrovská gratulace k výhře, k důležité výhře v tomhletom utkání. Tak považuješ třeba tenhle ten zápas jako zatím jeden z nejdůležitějších v té průběžné sezóně? No tak určitě je důležitý, protože si myslím, že kdybychom tohle kolo prohráli, tak budeme mít velký problémy s playoff. Takže jsem rád, že jsem to zvládnul a můžu pomoct mým spoluhráčovi k vítězství. No. To třeba považuješ za takovej největší decider toho zápasu. Co to rozhodlo nakonec, že ty si dokázal o ten jeden gol být stále napřed? To vůbec nevím. Já se jako tenhle týden celkem trápím. Nebo delší dobu už se trápím, moc mi to nepadá, moc mi to nejezdí, hráči mi moc nedělají to, co by jsem chtěl. Takže jsem rád, že jsem to vůbec vyhrál, že jsem vůbec dokázal ten gól dát. Nevím, jestli byl taky nervózní, možná kvůli tomu
jsem já dokázal pak dát ten vedoucí gól, no, nevím. Když jsi hovořil o té nervozitě, Double Mácu, my jsme tady několikrát zmiňovali a ty jsi to teď tady říkal taky, je to souboj o 8. místo, souboj o playoff. Ten začátek vypadal hodně ubojovaně, spoustu zablokovaných střel, těžko jste se dostávali do šancí. Máš pocit, že se tam právě propisuje tahle situace, nebo v tom virtuálním prostředí to není až tak žhavá záležitost, co se týče nějaké psychologické výhody nebo nevýhody? Tak určitě, určitě tam ta nervozita hraje velkou roli, že pak ten hráč se třeba zbytečně moc přepíná, nedrží si ty pozice, kde by ty hráči stát měli, pak třeba neblokuje, nebo právě naopak střílí do hráčů, když útočí a takovýhle věci, no. Takže určitě ta nervozita je velký faktor. No, tak vám budeme držet samozřejmě palce dál, stále mi jako nestraní, ať prostě ty zápasy si alespoň užijete, když už by to náhodou nevyšlo. Tak dík. No, není asi za co děkovat, no, trošičku jsem ho nepodržel. No, to vůbec nevadí. Každopádně tohle to byl Double Máca, hráč, který dokázal urvat ten první důležitý bod pro Liptovský Mikuláš. No a to, jestli Košice ještě dokážou ten zápas vyrovnat nebo třeba úplně otočit, tak to se samozřejmě dozvíte zhruba v následující půlhodince, ale až za malou chvíli po pauze. Je prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gamery slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 eur a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Tipus Extra ligy naživo na e-hokejliga.sk. Partnermi sú Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno! Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Tipos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo. Aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Tipos. Generálny partner Tipos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. My vás vítáme zpět ve studiu v rámci vysílání 17. kola e-hokej ligy Tipos Extraligy. My máme za sebou úvodní utkání toho zápasu mezi Košicemi a Liptovským Mikulášem. Zatím tady druhý jmenovaný tým vede 1-0 na zápasy, ale nemusí to nic znamenat, protože před námi jsou ještě dva duely. No a ten první z nich, který odstartuje za malou chvíli, tak mezi Indrisem a Stillerem 95, to znamená druhými nasazenými hráči v téhle sérii nebo v tomhle zápase, v tomhle střetnutí, chcete-li, ještě pojedeme tak říkajíc od začátku do konce, jedničky, dvojky, 2v2, no ale poté od 18.30 právě ten druhý souboj už bude s pozměněným pořadím. A to je také otázka, do jaké míry třeba tohle může zamíchat tím konkrétním zápasem, každopádně teď to bude probíhat ještě klasicky. No a skoro už můžeme říci, pokud se vrátíme k tomu předchozímu zápasu, že Disorder už je skoro oblíbeným soupeřem pro Double Mácu, protože jsme hovořili o tom, že v prvním střetnutí Liptovský Mikuláš vyhrál a tam Double Máca Disordera porazil 7-5, tady v tom druhém případě 4-3 a zatím tedy 2-0 v souboji těchto dvou konkrétních hráčů. Teď už ale zmiňovaný zápas dvojek. Když zmíníme ještě ten poslední vzájemný zápas právě mezi Indrisem a Stillerem, tak tam byl vítězný Stiller, a to konkrétně v poměru 5-2. No a tak teď v podstatě ta břímě celé sezony Košic možná leží na Indrisovi, protože pokud opravdu tento zápas nezvládne, tak to bude znamenat, že Liptovský Mikuláš si připíše 3 body do tabulky a to dost možná už může opravdu znamenat fatální důsledek pro Košice. Indris, hráč, který nám v poslední dobou v rozhovorech zmiňoval, že teď jsou pro něj prioritou přípravy na státnice,
tak ten zřejmě asi možná přeci jen tréninku asi nemůže věnovat tolik času, kolik by si představoval, ale to ve finále nemusí třeba hrát v tomhle utkání žádnou roli. Jsme viděli samozřejmě i několik zápasů, kde prostě hráči zmiňovali, že teď tolik nehrají, ale že jim to zkrátka funguje i bez toho. No ale tady teď bude první obrovská šance, která nebude proměněna. Binnington, to je zase úplně nové jméno, aspoň pro mě. Jsem v rámci těch 17 kol ani jednou tohle jméno nezaznamenal a tak to golman se ukázal v parádním světle hned v úvodu utkání. Teď je to opět Steeler 95, který se žene do útočné třetiny, ale přihrávka nakonec byla zmařena, takže Indris vyráží na stranu druhou. Wayne Gretzky teď u zakončení. Byla to střela, se kterou Binnington neměl nějaké velké problémy. Weber ve středním pásmu, Burg, Gartner. Znovu stejně tak jako v rámci toho prvního duelu, i tenhle druhý začíná poměrně opatrně se spoustou zblokovaných střel, i když šance jsme viděli, tak skoro jako kdyby už se hrálo playoff. Ale i včera jsme už viděli zápasy, kde ne a ne padnout gól a pak během 20 sekund tam napadaly 4 ze 4 střel, takže možná, že i něco podobného můžeme třeba očekávat i dnes. Teď ovšem Indris, který by rozhodně chtěl se uvést do toho zápasu a jít do vedení, protože, jak jsme říkali, dost možná je to pro něho i pro Košice úplně nejdůležitější zápas této sezóny, právě tento jeden dílčí zápas proti Steelerovi, totiž ještě může zařídit bitvu o body v tom třetím zápase 2-2. A tady povedená rána Binningtona, byla to rána z podobné pozice, o které jsme včera mluvili s Indrisem v rozhovoru, že to tam zkrátka občas padá, i když tady mám pocit, že to bylo z pravé strany a včera ten gol Indris střelil z levé. Tam vlastně naznačoval, že je to taková oblíbená pozice, kterou ale on moc nevyužívá, protože chce zkrátka hrát hezký hokej. Uvidíme, jestli třeba dnes i využije tuhletu utilitu, tuhletu vychytávku k tomu, aby se ujal vedení. Myslím si, že teď není čas na žádné hrdinství a pěkný hokej, ale zkrátka to chce vyhrát. A je jedno, jakým způsobem. Steeler teď nezvládl rozehrávku ve středním pásmu. Ovečkin, obrovská šance Neuwendika, která nekončí nakonec brance. Opět golman Binnington, který zatím dnes chytá velice dobře. Ovečkin. No a tentokrát opět Binnington zachytil ten kotouč do své lapačky a zakládá útok pro Steelera. Steeler se k zakončení nedostal, ty kličky sice vypadaly hezky, ale když už nemáte komu přihrát nebo nakonec ani nevystřelíte, tak je vlastně úplně jedno, co v útočném pásmu předvádíte. Opět Binnington předvedl zákrok. No a když si tohoto golmana zmiňoval, tak já jsem si ještě rychle dohledal všechny konkrétní poznámky, aby jsme ho divákům mohli přiblížit. Nebyl jsem si tím úplně jistý, takže jsem chtěl všechno najít, jestli bylo tak, jak jsem si myslel. Jordan Binnington aktuálně golman St. Louis Blues v NHL, bohužel týmu, který nepostoupil přes Colorado v prvním kole playoff, kdy prohráli 0-4 Blues v sérii. Jinak Binnington je vítěz Stanley Cupu právě se St. Louis ze sezóny 18-19 a ten jeho příběh byl skoro jako z pohádky. Takže golman, byť možná není tak nasazovaným hráčem ve hře NHL 20 jako Ben Bishop, kterého vidíme neustále, a je tedy, jak si správně zmínil, relativně neznámým jménem v tomhle prostředí, tak ale v NHL jde o golmana, kterého minimálně fanoušci St. Louis Blues dobře znají. Že to bude možná i člověk, který když se projde po ulici St. Louis, tak se s ním dost možná hodně lidí bude chtít vyfotit. Ale jak jsi zmiňoval, my zkrátka známe hlavně ty jména ze hry a tady je to asi nejčastěji Ben Bishop a nebo také Anunen, finský golman, který se velice často objevuje a během včerejšího a předevčerejšího kola jsme mohli sledovat třeba i Markstréma, který se velice často objevoval v brankách. No a to bude tak možná skoro všechno z těch golmanů nejpoužívanějších v rámci režimu HUD, taky Ultimate Team, tak jak tady vidíte i v tom středovém kruhu, no ale co je důležité, první třetina nám nepřinesla branku. Tomu samozřejmě byli raději, kdyby ty zápasy dopadaly třeba nějakým stavem, který by nám nabídl více gólů, minimálně tak jako zápas Disordera s Doublemácou. I tady jsme nakonec gólů viděli 7, ale třeba se to ještě rozjede v druhé třetině. Mario Lemieux, obrovská šance. Nakonec slyšíme zvonit tyč za Binningtonem. Tady zatím zaměstnávanější golman
po těch odehraných 23 minutách, ovšem teď Mario Lemieux na druhé straně může jít do vedení, tím pádem hráč Stillera, to se také stává, skvostná přihrávka na zadní tyč, no a z toho už Stiller střelil tu úvodní trefu, no a byť nebyl aktivnější zatím v tomto zápase, tak jde do vedení, takový je zkrátka hokej. Liptovský Mikuláš je zatím lepším týmem, protože Double Mace vyhrál svůj první zápas. Stiller 95 otevírá skóre v rámci utkání číslo 2. No a je na Indrisovi, aby odpověděl za nepříznivého stavu pro Košice. Potřebuje zvrátit tuhle sérii, zvrátit tenhle zápas, dostat oranžovo-černé barvy zpátky do hry, byť teď hraje v těch bílo-červeno-černých, můžeme říci tedy v té světlejší variantě. Zatímco Stiller 95 oproti Double Macovi zvolil úplně jiné barvy a tak se to může někomu možná trochu pomotávat. No, opravdu ty první minuty z těch třetin vždycky utíkají hrozně rychle, protože tady už vidí, že vlastně sotva jsme začali, tak už je odkrojeno skoro 7 minut z té druhé třetiny. Ten čas v té druhé polovině třetin přeci jen utíká o něco pomaleji, ale důležité je, že my za 3 minutky budeme v polovině utkání a stále tady jsme viděli jen jednu branku, takže velice podprůměrné utkání, co se týče nastřídaných gólů, ale komu to vůbec nevadí, tak to je určitě teď tým Liptovského Mikuláše, že právě jejich reprezentant Stiller zatím dal tu jedinou branku. Navíc teď je usídlen v útočném pásmu. Weber, byla velice zajímavá střela, ovšem zblokována, to docela mohlo i bolet jednoho z hráčů Košic, protože to bylo opravdu z bezprostřední blízkosti. Znovu Stiller v útočném snažení, Holmberg. No, tady možná trošičku prováhal ten správný moment na přihrávku na svého kolegu na modrou čáru a tak je to Indris, to může jít do vyrovnání a Couturier vyrovnává na 1-1. Téměř přesně v té polovině utkání, tak to byla parádní akce, no a ještě suverénnější zakončení Couturiera, který ukázal, že zkrátka v těch důležitých momentech on je neskutečně důležitý pro své mužstvo. Couturier je jeden z těch dalších hráčů, který je asi tak podobně nasazovaný jako Ben Bishop. Vidíte ho možná v každé brance snad všech týmů, nejenom české, ale také slovenské nejvyšší virtuální ligy. Doughty, Paul Coffey a jeho zblokovaná rána, takže dopředu může vyrazit Matthews společně s Shardem. A tohle je další branka z pohledu Liptovského Mikuláše. Stiller 95 přebírá vedení, kterému Indris před malou chvílí ukradl. A vrací se tedy zpátky do vedení 2-1. Ještě se pojďme podívat na tuhle situaci, která byla zcela jednoznačná. Útočník se dostane do prostoru slotu, tedy do toho nejnebezpečnějšího předbrankového prostoru. Zakončí na opačnou tyč do protipohybu golmana. Krásná branka. No ale ještě než jsem to dořekl, je znovu srovnáno a možná jako kdybys to přivolal. Dlouho jsme čekali na gól, ale opět je to přestřelka. Ono to tady už totiž bylo v posledních dnech několikrát, že my jsme většinou typovali na počty gólů a když už si jeden myslel, že má vyhráno třeba s typem 7 branek, tak se nakonec nestačil divit, když jich padlo 10. Tak tohle dost možná může být hodně podobné utkání, protože pamatuji si, že před malou chvílí jsem říkal, že máme téměř půlku zápasu a stále jsme byli svědky jen jednoho gólu, tak teď už je to počet 4, který se svítí v celkovém součtu na tom scoreboardu, který sledujeme ve prostřed dole, no a opravdu zápas to asi bude velice dramatický do samého závěru. Teď ale Indris, který by chtěl jít i poprvé do vedení v tomto utkání, protože podobně jako jeho kolega Disorder zatím neustále jen dotahuje. Samozřejmě také nemusí být úplně ideální, co týče psychiky, stále jen dotahovat. No ale nikdo neříká, že ten další pátý gól nemůže střelit. Právě Indris, který teď vyráží do útočného pásma. Lindreos u balonu, u kotouče, Lemieux. No tou zadovkou zkoušel nacházet jedno ze spoluhráčů před brankou, nápad to byl dobrý. Ale to provedení už bylo trošičku horší. Hamilton. Ale Hamilton a budeme sledovat přesilovou hru pro Liptovský Mikuláš. I tyto momenty můžou nakonec hrát
tu rozhodující roli v závěru utkání, protože z přesilovek hodně padají góly, ale v posledních dvou dnech jsme sledovali i hodně gólů v oslabení. Indris se bránil, musel zatáhnout za ruční brzdu, protože viděl, že Stiller 95 má dobrý pohyb, hnal se do další nepříjemné situace, no a tak z toho vzniknul právě tenhle faul, který jsme sledovali. A tedy hra ve čtyřech hráčích. Vidíme, jestli z toho Stiller dokáže vytěžit další branku a jít po třetí v tomhle zápase do vedení, když už odtikávají poslední vteřiny ve druhé třetině, takže ta přesilovka by měla trvat zhruba někdy do konce tohoto dějství. Kofi, Couturier, opět Couturier, který dokáže být rozdílovým hráčem v každých zápasech. Znovu Stillerův golman Binnington chytá. Ještě bude šance na jednu poslední střelu v závěrečných vteřinách, ale tohle byla rána, která nenašla svůj cíl, takže potenciálně ani nemohla ohrozit golmana. No a vidíte poměrně velký nepoměr, co se týče střeleckých pokusů, 12-6. No, Indris je zatím opravdu aktivnějším hráčem, ale trošičku paradoxně, jak už jsem zmiňoval, stále musí dotahovat, ale teď platí vyrovnaný stav a my vstupujeme do poslední třetiny tohoto utkání, která může dost také možná rozhodnout o osudu celé série, ale proti tomu bude určitě Indris, reprezentant Košic, který zkrátka nemá na výběr, musí vyhrát, tak aby vybojoval ještě naději do toho třetího utkání. Pastrňák, no, pěkná přihrávka sice na zadní tyč, ale ten David Pastrňák nenahrál úplně asi tak, jak by si představoval. Weber. No, pěkná rána, nakonec se Weber dostal díky své aktivitě i k dorážce, ale ani ta neznamenala ten vedoucí gól. Se na druhé straně opět Weber dostává už v prostřední blízkosti před branku, nakonec i vypálil, ale byl to opět Binnington, který musel zasahovat. Já zatím opravdu velice dobrý zápas proti jeho protějšku, na druhé straně neměl, nebo má o dost víc zákroků, ale i tak mu už dva pokusy nakonec zamířili za záda. 14 minut 40 sekund, dokonce poslední třetiny. Indris se nadechuje, naším postupnému útoku už se dostává do útočného pásma, teď ale bude muset vybojovat kotouč, což se také podařilo. Obrovská šance a je to 3-2 díky obrovské bojovnosti jednoho z útočníků. To tedy znamená, že Košice se ujímají poprvé v tomto zápase vedení. Já se teda přiznám, že jsem absolutně teď nepoznal, který hráč střelil tu branku. Měl by to být Austin Matthews, podle toho knírku a podle vzezření tohoto hráče. Už jsme se tady bavili, že Mária Lemiu Vejna greckého poznáme už ve virtuální podobě. Možná i ve tmě. Možná i ve tmě, a Austin Matthews, ten je zase známý tímhle svým knírkem. Možná někdo by řekl, že to je třeba legendární frontman kapely Queen. Je mu celkem podobný. Ale zase tak dobře asi hokej nehrál. Byl spíš fanda do mikrofonu a do pódií. I když na pódiu by samozřejmě tady chtěl stát právě Indris, který se dostal poprvé v tomhle zápase do vedení, dokázal poprvé tohle utkání otočit a je tady zatím v nejlepší pozici. Navíc si teď vypracoval další velkou příležitost s Mariem Lemiu a je to Leon Dreisaitl, který posílá Košice do dvoubrankového vedení, zatím nejslibnější pozice, ve které černo-oranžové barvy byly. Indris si to načasoval velice dobře do té závěrečné třetiny, ale stále se musí mít na pozoru. Zbývá opravdu ještě obrovské časové penzum na to, aby mohl třeba Stiller vyrovnat. No ovšem, ta nedisciplinovanost, to je zatím velký problém hráče Liptovského Mikuláše, protože teď ta jeho snaha o ten snižující gol přeci jen bude trošičku pozastavena. Si totiž muset poradit s tou početní nevýhodou 4-5. Ale už jsem říkal, včera i předevčírem padlo celkem hodně gólů v oslabení. Tak bude Indris doufat, že to nebude jeho případ, a nebude, protože tento hráč dává pátý gol v utkání. No a tady samozřejmě Vejna greckého, toho bychom poznali asi i na 100 metrů. Tak právě tento legendární hokejista rozradostnil Indrise, protože to vedení opět tříbrankové. No a co si budeme povídat, Indrisovi se bude o něco lépe dýchat v té závěrečné desetiminutovce.
A v téhle gólové akci byl opět namočený Leon Draisaitl, který se postaral o předchozí gól, který přímo vstřelil a teď právě nahrával legendě všech legend, nejproduktivnějšímu hráči v historii NHL, Wayne Gretzkymu. Byl tedy velice důležitou součástí předchozích dvou gólových akcí 9 minut před koncem třetí třetiny, kdy si Indry z branky zasloužil svojí aktivitou a další faul ze strany Stillera 95, protože brankář Košic opustil své stanoviště. V jednu chvíli jsme tedy viděli výhodu na straně košického gamera, který čekal do té doby, než se Stiller 95 dotkne kotouče, pak bývá zpravidla hra přerušena a zapískán faul. Hra se tedy přesunula do útočného pásma z pohledu Košic a Indris má k dispozici další početní výhodu za stavu 5-2. No tady už to vypadá s košickými velice dobře. Stiller musí prostě doufat, že střelí co nejdřív tu kontaktní branku, ale ta nedisciplinovanost prostě to je něco, s čím má obrovský problém. A dost možná mu to i prohraje zápas, protože tady sledujeme další gol v přesilové hře. Mario Lemieux a další z té enklávy legendárních hokejistů. No a tady si troufám říct, že je hotovo. To by se musel stát velký zázrak. Tak, aby Stiller ještě dokázal se do toho utkání nějakým způsobem vrátit. Indris hraje ve velké pohodě. No a opravdu Košice mají poslední dobou dost silné ty zápasy 2 versus 2, takže to by se mohlo projevit třeba i dnes, protože jak včera, tak předevčírem svá utkání 2 versus 2 zvládli. A Indris už i včera v rozhovoru říkal, že to má vzestupnou tendenci. A tak budou určitě doufat, že to bude mít vzestupnou tendenci i dnes, protože 2 versus 2 zápas bude z největší pravděpodobností rozhodovat o tom, jestli 3 body poputují do Košic, no a nebo do týmu Liptovského Mikuláše. No, určitě velice rádi za tento dramatický, atraktivní průběh, kdy to v jednu chvíli doopravdy vypadalo, že Liptovský Mikuláš by mohl vyhrát první 2 zápasy a tak v nejkratším možném čase zvládnout tohle střetnutí s Košicemi, ale pravda je naprosto opačná a přesně jak před malou chvílí zmínil Kůzy, tak budou rozhodovat speciální zápasy 2v2. Další nepříjemná střela od modré čáry, protože pochopitelně Indris by si rád tuhle záležitost pohlídal, ale Stiller 95 prostě bude neustále bušit na vrata soupeře, i když budou neustále zavřená, bude se je snažit otevřít a vstřelit tam, propasírovat tam nějakou branku. Gretzky, Indris míří dopředu, opět se Wayne Gretzky dostal ke kotouči. A Gretzky dobře viděl svého spoluhráče, zaparkovaného u pravé tyčky, ale kotouč se k němu nakonec nedostal. Posledních 40 sekund třetího dějství a ty už vypadají velice dobře právě pro Indrise. Indris si tady opravdu počínal v tomto utkání velice dobře. Dříve samozřejmě asi nezvládal tu situaci tak, jak by si představoval. Stále dotahoval to nepříznivé skóre, ale tady už je teď jasné, že vyhraje toto utkání. Jestli to bude 6-3 nebo 7-2, to už je asi v podstatě jedno. Důležité je, že tento zápas zvládne. No a nakonec tento zápas celé jistě překoná ten gólový počet z minulého utkání a dokonce to bude o 2 branky, protože na 7-2 ještě Indris zvyšuje prostřednictvím Leona Draisaitla. No a my jsme samozřejmě jako nezaujatí diváci velice rádi za tento výsledek. Za prvé jsme viděli hodně branek, no a za druhé v tom posledním zápase se bude opravdu bojovat o důležité body a tak se možná po dlouhé době i virtuálním playerům stane, že budou nervózní, protože ten zápas bude opravdu sacramentsky důležitý. Jak jsi zmiňoval, dobrá kanonáda v prvním zápase, gólu 7, v tom druhém hned 9, takže uvidíme, jak dopadne ten speciální zápas 2v2. Kdyby to takhle pokračovalo dál, tak si myslím, že to bude jedna branka za brankou. Je to tak, my už teď pro vás ale máme připravených všech 9 gólů z tohoto zápasu, tak pojďme na ně. We'll be right back.
Tak to bylo všech 9 nádherných branek z tohoto utkání mezi Indrisem a Steelerem. My už se ale pojďme přesunout pomalu na rozhovor s Indrisem, který je tady u nás pečený, vařený poslední dobou. Tak ahoj Indrisi, slyšíme se. Ahoj, zdravím vás. Tak a nezačínáš už přemýšlet o nějaké kariéře, třeba že by si začal dělat podcasty, protože opravdu v posledních dnech se tady vidíme velice často. No, tak to určitě nepřemýšlím nad tím, teď mám fakt hlavu jiných starostí. A to, že tak vychází, tak asi se nám daří, no, tak jinak bych tady asi nebyl, no. Nevím, co na to říct. Já bych tě samozřejmě chtěl pogratulovat k tomuhle důležitému zápasu, protože byl to dost možná i nejdůležitější zápas, který si odehrál v téhle sezóně, ale pojďme se podívat na zápas 2 versus 2, který vás čeká. Jak si věříte na toto utkání, protože poslední dobou se vám celkem daří v téhle disciplíně? Zkusíme zvolit nějakou strategii. Uvidíme. Jak říkáš, daří se nám teďka poslední dobou. Chytli jsme tam trošku ten herní styl. Docela jsme si sedli s Disorderem. V začátku tomu tak nebylo. Jsme se sehráli, jak to chvilku trvalo. A já doufám, že teďka vyhrajeme, protože tohle je rozhodující zápas. Pokud ho zvládneme, tak si myslím, že tak na takových 80% bychom to playoff nejspíš zvládli. Když to nezvládneme, tak nám musí pomoct jiný tým, no? Už to moc nemáme ve svých rukách, protože ještě nás čekají docela těžký zápasy a tohle je asi ten nejdůležitější, no? Takže máme se na co těšit. Indrisi, já si myslím, že už bylo řečeno vše, takže já už budu jenom držet palce do vašeho závěrečného střetnutí. Děkuju moc, mějte se. Díky za rozhovor. Indris to řekl v podstatě i všechno za nás. Kdybychom se vrátili do prvního vzájemného střetnutí. Ty jsi říkal, že ty zápasy 2v2 jim jdou, ale Košice proti Liptovskému Mikuláši právě tenhle zápas prohráli. A je otázka, do jaké míry to budou mít v hlavách, do jaké míry se snažili načíst soupeře a třeba kolik se toho od té doby změnilo. Důležité samozřejmě také bude, jak zachytají golmani, protože to mi přijde zcela zásadní nejen v hokeji, ale i v NHL, protože i tady jsme viděli, že hrozně dlouho nemohlo vlastně padnout gol a nakonec jsme jich viděli 9, takže obrovská porce. No a vás diváky samozřejmě už také pozýváme na ten rozhodující utkání nebo na ten rozhodující zápas 2 versus 2. No a to, jestli body budou brát Košice nebo Liptovský Mikuláš, na to si budete muset chviličku počkat, protože je tady komerční přestávka. Je prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gamery slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 € a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Tipos Extra ligy naživo na e-hokejliga.sk. Partnermi sú Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno! Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Tipos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo. Aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Tipos. Generálny partner Tipos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. Vás vítáme zpátky v rámci dnešního vysílání 17. kola e-hockey ligy Tipos Extraligy. No a my tady máme vyvrcholení toho úvodního duelu mezi Košicemi a Liptovským Mikulášem, protože stav utkání je zatím 1-1 po těch dvou zápasech. Tak Richarde, kdyby jsi měl tipnout, kdo vyhraje tenhle ten zápas, uměl by si říct, anebo to bude loterie v tom posledním utkání? Tak no, samozřejmě je to loterie vždycky a byli jsme svědky toho, že když už někdo si je jistý a třeba si na něco tipne, tak to dopadne úplně jinak, ale
Znovu můžeme připomenout ten první vzájemný zápas, kde Liptovský Mikuláš vyhrál celou sérii 3-0. My už víme, že tentokrát se to nestane. Na druhou stranu Mikuláš je 8., Košice jsou 7. Košice se dokázaly vrátit do tohoto utkání. Skutečně nedokážu tipnout. Možná bych si teď vsadil spíš na Košice. Uvidíme. No, říkáš to takovým ten junkým hláskem, takže opravdu, když si musíš vybrat, zkoušíš Košice. A já si dovolím souhlasit, protože já jsem je vlastně měl možnost tady vidět i včera, i předevčírem. A ty 2v2 zápasy jim opravdu šly. Indris tam hovořil i co si o taktice, takže nad tím opravdu už přemýšlejí v takovým širším smyslu. A to by dost možná třeba mohlo hrát tu rozhodující roli v tomhletom utkání, ale jak jsem zmiňoval, za mě tam tu nejdůležitější roli asi budou hrát golmani a jako druhá věc bude disciplinovanost, protože jsme viděli, že v těch zápasech to opravdu rozhoduje a zkrátka, když hraješ 3x během zápasu oslabení 4-5, tak si myslím, že ta šance na ten úspěch je o dost menší. A teď se vsaď, že po tom, co jsem to řekl, tak vyhraje Liptovský Mikuláš. To je úplně jasný. Často se bavíme o polipcích smrti a nejsem v tom jenom já sám, ale experti v televizích to mají velice často. Myslím si, že se to dokonce stalo i ve finále druhé nejvyšší české soutěže mezi Jihlavou a Kladnem. Tam také byly tipy na Jihlavu, která navíc byla velice blízko, ale nakonec se to úplně nepodařilo. Je tam těch faktorů skutečně vždy velice hodně. Ale to je na tom právě to hezký, že to nemůžeš říct, nemůžeš prostě jednoznačně říct, kdo bude vítězem tohoto zápasu. No tady v této sezóně samozřejmě už vůbec ne. Většinou tak nabíráme indicii v rámci pořadí těch týmů, tak samozřejmě, když hraje třetí s desátým a vidíme ten bodový rozdíl, tak tipujeme na favorita, ale tady už jsme zmiňovali před tímto zápasem, oba týmy mají stejně bodů, byť Liptovský Mikuláš má ještě zápas k dobru, ale opravdu i co jsme sledovali, ty první dva zápasy, bylo to naprosto vyrovnané, i když v tom druhém si troufám říct, že tam si to Indres docela potom zkušeně pohlídal, ale velkou roli v tom za mě sehrála právě ta nedisciplinovanost Stillera, protože on byl snad 3x nebo 4x vyloučený a v každém tomto vyloučení on dostal branku a opravdu takhle se asi prostě vyhrát nedá. Ono tam bránit ve čtyřech, to prostě není žádná legrace. Ani v hokeji, ani v tom virtuálním. My se ale už i obrazem přesouváme k rozhodujícímu utkání mezi HC Košice a MHK 32 Liptovským Mikulášem. No a budeme napínavě sledovat, kdo tuto velice napínavou bitvu zvládne. Byl to Indris, který jako první vypálil na bránu soupeře. Znamená to, že Košice se velice rychle dostali do útočného pásma. Hrají v bílých dresech a tohle už je double máca se Stillerem 95 v dresech černozelených, kteří už si také zaútočili. Barva golmani si tedy sáhli na kotouč, ale tohle už jsou opět Košice. Aleksandr Ovečkin vypálil, ale jeho rána byla zblokovaná. No a i tenhle zápas se rozjíždí v opravdu vysokém tempu. V obou předchozích zápasech padlo hodně branek, ale zatímco to první bylo relativně vyrovnané, skončilo výsledkem 3-4, tak v tom druhém zcela jednoznačně vyhrál Indris poměrem 7-2. No, je tedy jasné, že všichni čtyři gameři v rámci dnešního představení střílet umí, že se prosadit dokážou, dokážou také blokovat střely, jak se projelo vždy na začátcích jednotlivých zápasů. Tak je prostě situace otevřená, ale ten, kdo otevírá skóre jako první, tak to je Disorder s Indrisem. Košice vedou 1-0. 1-1? 1-1, ano. No tak jsme zapomněli. Dobře, 1-1. Se stávají horší věci v životě. Už tam padlo těch golů víc. No tak, my asi nejsme úplně zvyklí na takovéhle starty. Já si pamatuju, že v těch úvodních kolech základní části skoro vždycky padl gol úplně v té první minutě. A teď jsem to opravdu neviděl, ani nepamatuju. Takže Disorder s Indrisem srovnávají krok v tomto utkání a to je velice důležité. Trošičku mi to samozřejmě připomíná ten zápas Double Máci s Disorderem, kdy v podstatě se to neustále dorovnávalo, předhánělo, tak uvidíme, jestli tady nějaký tým dříve než ve třetí třetině půjde, třeba do dvoubrankového vedení, ale tento zápas opravdu bude třeba o jedné, dvou akcích, které se podaří. Bude to velice zajímavé sledovat. Určitě jsme rádi za tyhle zápasy, protože jsme tady měli hodněkrát už ten scénář, že zkrátka v tom třetím zápase šlo už jen o ten bod, jestli to bude 2-1 nebo 3-0, ale tento zápas nám opravdu přináší asi vše, co bychom chtěli a očekávali od takhle velkého projektu, jakým eHockey Liga Typos Extraliga je. Samozřejmě pro vás diváky
To je velice zajímavé sledovat, protože už jsme tady celkem hodněkrát i soutěžili o mobilní telefon od společnosti Poco. A já si myslím, že třeba i do playoff, pokud se tento partner rozhodne zase něco uspořádat, tak se budete moct na něco podobného těšit. Teď ale sledujeme velkou šanci, kterou tam má Lindros, ale ten kotouč prosvištěl těsně vedle pravé tyče. Binningtona, no tak tady měli opravdu dvojce hráčů Liptovského Mikuláše na mále. Tady se píská offside, kdy právě dvojce Liptovského Mikuláše byla až příliš hr při přechodu do útočného pásma. Jeden z útočníků byl rychlejší než kotouč při přechodu do útočné třetiny. Vhazuje se tedy ve středním pásmu. Stiller s Doublemácou tedy rychle pokračují dál, když se zhostily aktivity, zhostily puku. Teď vyráží na druhou stranu Disorder s Indrisem. Ale je to ubojovaná bitva ve středním pásmu. Teď se ale otevírá obrovský prostor pro Košice. Dobrý obraný zákrok na poslední chvíli, zataženo za ruční brzdu, navíc bez faulu, takže tady to hráči v černozelených dresech zvládli dobře, kdy dokázali uhájit svoji vlastní bránu. Košice ale teď buší do těch obraných vrat zuby nechty a chtěli by střelit ten druhý gól. Ovšem tady to byla hodně špatná přihrávka, pouze na hůl Datyho. A Stiller s Doublemácou už teď pokračují dopředu, nebezpečná rána. Ben Bishop jenom tak uhlédl za tím kotoučem, ale naštěstí pro něj i pro celé Košice mířil. Kousek vedle jeho svatyně, no a vazovat se bude právě v pásmu, které stráží v brance Ben Bishop. Kdy bude klíčové pro Košické získat to vazování pro sebe, což se také podařilo. Stin Matthews už může vypálit do útočného pásma. A tady velice tvrdá hra hokejistů Liptovského Mikuláše, která tedy nakonec vedla k získání kotouče pro černozelené. Zajímavé dresy toto týmu ve hře NHL, respektive hráčů, kteří reprezentují Liptovský Mikuláš. Je to 2-2, ale já myslím, že Vranci si tam stihnou zatáhnout včas. No, tady to dělal Stiller velice hezky, obkroužil tu branku, ale to nejdůležitější, na co se čekalo, a to zakončení nakonec nepřišlo. Minutka do konce první třetiny, no a zatím tady je skóre stále nerozhodné 1-1. Tak uvidíme, kdo půjde do trháku. Teď to vypadá velice nadějně pro Liptovský Mikuláš, ale tu situaci jeden na nikoho. Dokázal Disorder s Indrisem dobruslit a vlastně veškeré nebezpečí odkrýt a odklonit. Ovečkin ještě přihrával na hůl Guye Lafleura. Borce z minulosti bez helmy 5-3 na střely. Výhodnější situace pro Disordera s Indrisem, kteří jsou aktivnější, ale skóre už být vyrovnanější nemůže. 1-1 po úvodních 20 minutách a bude se tedy pokračovat další vyrovnanou partií. A jako kdyby takhle probíhal v podstatě celý zápas. Měli jsme těsné rozdíly, minimální rozdíly v herní výkonnosti. I když Indris skutečně Stillera dokázal porazit výrazně, tak 1-1 na zápasy znamenalo, že prostě bude rozhodovat tohle třetí utkání a to je zatím vyrovnané. Takže opravdu velká záležitost. Tak to byla blesková akce. Hned na začátku druhé třetiny tam Liptovský Mikuláš získal to vazování, no a to bylo opravdu velice rychlý útok a teď jako bychom sledovali opakovaný záběr, ale přeci jen se tam obránci Košic stihli vrátit. No ale to může být samozřejmě značná komplikace pro tým Košic, který přeci jen by měl o něco více usilovat o ty tři body v tomto utkání. Viděli jsme třeba i v tom minulém zápase, jak se hra může rozstřílet, respektive ten pytel z góly roztrhnout. Tak doufejme v něco podobného i v tomto zápase. Connor McDavid nezvládl svůj souboj tak trošku sám za sebou, protože ten kotouč namířil hned do protihráče, který stál dobrý půl metřík před ním. No, Austin Matthews si teď nedokázal pohlídat to postavení a tak je pískán offside. Znamená tady vhazování ve středním pásmu. Ono se to nezdá, ale i vhazování můžou hrát důležitou roli v utkání. My jsme tam bohužel neviděli ten poměr díky té grafice, ale no opravdu jsme už sledovali několikrát, že vazování hrálo důležitou roli. No a myslím si, že tento zápas je toho důkazem, protože
vyhrané vazování hned v úvodu druhé třetiny znamenalo ten vedoucí gol pro Liptovský Mikuláš, který byl opravdu velice povedený. Poté se situace ještě jednou opakovala, ale to zakončení už nebylo tak důrazné, důkladné a přesné, takže z toho branka už nebyla. Přesto ale Liptovský Mikuláš po druhé se dostal do vedení v tomto zápase a nezmění to ani tahle situace, protože branka uznána nebude. Vzhledem k tomuto clonění brankáře jeden z útočníků totiž projížděl brankovištěm a tedy podle rozhodčích znemožnil zákrok, ale jsme v NHL a v reálném hokeji několikrát byli svědky, že se tyhle situace začínají posuzovat trochu jinak než v minulosti a nikdy to třeba není vyloženě jenom o tom, že by golman nemohl zasahovat, ale stačí jenom, aby útočník projel brankovištěm a všechno může být jinak. A je to také jinak na Slovensku, jinak v České republice, jinak v Americe. Jiný kraj, jiný mrav a u jiných zemí to samozřejmě platí několikanásobně. Ale tady vraťme do dění na ledové ploše. Takřka v polovině toho posledního utkání celé série, pokud se tady samozřejmě nebude prodlužovat, což je také scénář, který je celkem pravděpodobný vzhledem k tomu, jak sledujeme vyrovnaný zápas, ale zatím přeci jenom za ten kratší konec toho provazu tahá tým Košic, který prohrává byť jen o jediný gól, ale Couturier, který měl trošičku nepřipravenou tu pozici a tak jeho rána neměla nějakou velikou šanci na úspěch. Teď ovšem opět další šance Liptovského Mikuláše. Ta hra celkem taková neurovnaná. My si nejsou schopni vyhovět třemi, čtyřmi přihrávkami v řadě. Samé se stalo i teď, ovšem třeba teď přeci jenom Košice. Konkrétně Leon Dreisaitl neměl dostatek prostoru na střelu. No teď se tam ten kotouč nebezpečně nachomítal kolem brankáře Liptovského Mikuláše. Ale sotva jsme to dořekli, tak už zase tento tým v útočném pásmu, tak teď je to opravdu spíše takový souboj hráčů s přesností, protože těch kloudných akcí tam úplně moc není. Leon Dreisaitl, když už kotouč konečně zpracoval, tak mu byl odpálen protihráčem, teď ovšem Indris může něco vymyslet. Makar a krásný zákrok Binningtona. V době, kdy zbývá rovných 5 minut do konce druhé třetiny, tak to ještě bude velké drama. Ale poslední akce připomínala ve všech ohledech hokej reálný, protože Kyle Makar měl před sebou volnou dálnici, dostal se do vynikající palebné pozice a navíc i ta situace vznikala postupně několika přesnými přihrávkami. Opravdu nic, co by bylo nereálného v téhle situaci, v těchto soubojích. Všichni hráči byli postaveni tak, jak měli být, ale golman Liptovského Mikuláše se zaskvěl dalším dobrým zákrokem, kdy dával pozor na střelu, která na jednu stranu mířila do prostřed brány, ale i tohle někdy může být velká komplikace. Na druhou stranu double máca se Stillerem teď zahrozili u branky Bena Bishopa na druhé straně kluziště. I z pásma je potřeba výjíždět s rozmyslem. Tady se založení útoku daří. V podstatě 2-1 v jednu chvíli tam vzniklo, protože obránci couvali relativně pomaleji, ještě se tam křížily pozice. Ben Bishop zakročil, kotouč pohlídal a double máca se Stillerem teď získávají v hazování v útočném pásmu. A Bully také dokázali vyhrát, zakončení už ale na bránu neprošlo a na druhou stranu vyráží Košice. No, Košice a posledních 20 sekund druhého dějství, to by byla parádní určitě věc pro Košice vyrovnat, ale to se už teď asi zřejmě nestane, i když nakonec ještě 1 vteřina do konce. Tady ovšem Košice už nestihly jít do nějakého nebezpečného zakončení. No a tak před poslední třetinou je jasné, že asi tolik gólů nepadne, jako v tom minulém duelu, kde jich bylo celkem 9. To by se to opravdu muselo značně rozstřílet a golmani by tady neměli moc svůj den, kdyby dokázali propustit hned 7 branek. Za svá záda, respektive 6. A tady vidíme i ty vyrovnané statistiky. 8-7 na střely pro Košice, ale zase doba v útoku 5-51 na straně Košic a tuším nějakých 3-30 na straně Liptovského Mikuláše. Tady ty statistiky jsou trošičku podobné, jako v případě těch dílčích zápasů, ale přeci jenom na dobu v útoku se nehraje. Liptovský Mikuláš střel 2 góly a tohle je naprosto stejný scénář jako v druhé třetině, ovšem teď s tím rozdílem, že
Stiller namířil ten kotouč pouze do brankové konstrukce. Tak to je možná nějaká naučená záležitost, protože já jsem to osobně ještě neviděl možná v těch uplynulých kolech a teď hned po třetí během jednoho zápasu. No tak rozhodně nemusíme vůbec spekulovat o tom, že Liptovský Mikuláš se vždy se startem každé třetiny snaží překvapit svého soupeře a minimálně jednou se mu to podařilo na začátku té druhé. Tady opět musel být Ben Bishop pozorný, už si připsal několik zákroků. Na druhé straně Binnington se zatím bude dostávat do varu ve třetí 20-minutovce. Každý golman je samozřejmě radši v permanenci, kdy chytá častěji a dostane se tak do provozní teploty, než aby udělal jeden zákrok, řekněme, za 5 nebo za 10 minut. O to náročnější pak celá záležitost je. Z toho pohledu, že zkrátka přemýšlíte, abyste ten zákrok neskazili, abyste svůj tým podrželi. Ale myslím si, že tady opravdu Ben Bishop nemá o zákroky nouzy. A je to teď právě košický tým, který napadá branku soupeře. Tahle rána byla v podstatě ze záporného úhlu, tahle už mířila mezi tři tyče. A tak oba dva golmani už měli důležitý zákrok v téhle třetině. 12 minut a 30 sekund k tomu do konce. Tady bude teď velice důležité pro Košice, jestli to budou oni, kdo střelí ten čtvrtý gol v zápase, anebo se Liptovský Mikuláš ujme vedení a tohle byl zřejmě vlastní gol Liptovského Mikuláše. No a kdyby měl tento gol rozhodnout o tom, že třeba Liptovský Mikuláš nepostoupí do playoff, tak to tedy potěš pánbu, protože tam se zkrátka ten kotouč nějak záhadně odrazil do branky. Ale jak už jsme zmiňovali v úvodu dnešního programu, je to úplně jedno, jakým způsobem se ten kotouč za záda golmana dostane. Zkrátka se počítá, na světelné tabuli svítí 2-2, no a to je to podstatné. Takže sotva dvě vteřiny po tom, co jsem dořekl, že bude pro Košice hodně podstatné, jestli oni dají ten čtvrtý gol, nebo to bude Liptovský Mikuláš, tak je vyrovnáno, ale bohužel pro Liptovský Mikuláš tedy zásluhou jejich hokejisty. No a stejně tak jako v rámci prvního utkání mezi Disorderem a Double Mácou vidíme zhruba v polovině třetí třetiny vyrovnaný stav. V tom prvním případě to bylo 3-3, tohle je 2-2, každopádně zatím remízový stav několik minut před koncem třetího dějství. Zatímco Košice vyráží dopředu, příliš daleko se nedostali, ale dokáží zapracovat mezi dvěma čarami. Ve středu hřiště odzbrojit svého soupeře, případně se ještě vrátit do pásma, protože teď Disorder s Indrisem pouští na led čerstvé síly. Kyle Makar, už to obránce se dostává hodně do hlouby útočného pásma. Velice rád si zaútočí a také zakončí, to už jsme několikrát viděli, Draisaitl. Zajímavý trojúhelník tady narýsovali Košice, kde Draisaitl opravdu se ukazuje v mnoha příležitostech jako rozdílový hráč. No ale tady to opravdu teď vypadá, že Košice si půjdou tvrdě za tím vítězstvím. Neskutečný tlak, který tam teď košičtí vyvinuli v tom útočném pásmu, ale bohužel výsledkem toho je jen vhazování v útočném pásmu a je to gól pro Košice, který možná může mít cenu zlata. Je to Connor McDavid, kdo se prosadil. Byl tam úplně volný na té druhé tyči, no a tady samozřejmě golman Liptovského Mikuláše už se neměl šanci přesunout na tu druhou stranu, no a je to v podstatě opravdu hodně podobný scénář, jako v těch dílčích zápasech. Košice tedy teď jdou do vedení, no a uvidíme, jestli ještě Liptovský Mikuláš má přichystanou nějakou tu odpověď, protože přeci jenom tohle může být tvrdá rána a podle průběhu těch posledních minut a sekund je zřejmé, že Košice mají více ze hry, ale před malou chviličkou jsme viděli, že tam proběhl ten oddychový čas, který i podle hráčů hodně často mění právě těžiště té hry, ať už z hlediska úspěšnosti golmanů nebo zkrátka proměňování šancí. Oddechový čas se vybral Double Máca, gamer Liptovského Mikuláše, zcela jednoznačně v situaci, kdy Košice dokázali otočit skóre tohoto zápasu z 1-2 na 3-2 a to byl prostě klíčový moment tohoto utkání. Liptovský Mikuláš pochopitelně nechce nic nechat náhodě. Potřebuje se dostat zpátky do zápasu, musí nechat oddechnout všechny hráče, tak jak si říkal. Ta poslední záležitost gólová nebyla, stále tedy skóre 3-2. Času ale moc nezbývá, takže Double Máca se Stillerem prostě musí něco udělat, musí vyvinout nějakou aktivitu.
Času na to už moc nemají, jsou to 2 minuty, ale víme, že v té poslední třetině ta poslední minuta ve hře opravdu ubíhá srovnatelně s tím reálným časem, takže toho času reálného je ještě poměrně hodně. Všem Košice samozřejmě budou mít určitě snahu držet Kotouč ve svém držení, to se jim zatím nedaří. Teď nebyl tým Liptovského Mikuláše daleko od vyrovnání, teď tam ostřelují tu branku Bena Bishopa. Hráči v těch černozelených dresech, ale zatím neúspěšně. Mezitím už se nám tady rozběhla ta avizovaná poslední minuta, která bude velice dlouhá a hlavně bude velice dlouhá pro Košice, protože ty potřebují neinkasovat tak, aby vyhráli tenhle ten zápas. A připsali si tady další 3 body do tabulky, celkem by jich měli na svém kontě 21. To je číslo, které je jasné, že bude svítit na jedné nebo druhé straně po tomto utkání. Vzhledem k tomu, že oba týmy mají 18 bodů, teď ale košičtí můžou vyrazit dopředu a toto může být úplně pojišťovací gol, který se nakonec ale nebude konat. Teď opět se hra přelévá na tu druhou stranu, ale tady už to vypadá s Košickými dobře, 10 sekund do konce zápasu. 10 nesmírně dramatických sekund. Košice hájí jednogólové vedení, zatímco Liptovský Mikuláš je aktivní v útočném pásmu, rychle přistupuje ke svým soupeřům, ale nakonec už se měnit nebude vůbec nic. Košice dokázali ve třetí třetině otočit hru a nakonec vyhrávají 3-2, vyhrávají tenhle speciální 4-zápas a také celé dnešní střetnutí. No, je trošičku možná smutné, jaký moment o tom teoreticky docela dost rozhodl, protože to byl ten gól na 2-2, který si myslím asi nemohl hráč Liptovského Mikuláše nějak ovlivnit. Zkrátka ten Kotouč se tam odrazil a najednou jsme viděli prostě Kotouč za zády Binningtona. To byl velice tady smolný moment pro Liptovský Mikuláš. Ale co naplat, prostě i takovéhle góly platí, s tím je potřeba počítat, jak v tom reálném hokeji, tak v tom virtuálním, no a jsou z toho, jak jsme říkali, nesmírně cenné 3 body pro Košice. No, nakonec to dopadlo tak nějak, jak jsme tady třeba očekávali nebo typovali, byť hodně nervózně, ale jak k tomuhle zápasu došlo? Rozhodně bychom si to nedokázali typnout v průběhu druhé třetiny, kdy Liptovský Mikuláš byl blíže tomuhle vítězství, otevřel skóre, poté šel do vedení na 2-1, ale od té doby už se nedokázali prosadit hráči právě tohoto týmu. No a my pojďme tuto sérii oficiálně zakončit i góly z tohoto utkání a poté ještě rozhovorem. Tento zápas nám teda přinesl 5 branek, byl trošičku chudší na počet gólů než ty zápasy předešlé. Za to drama to bylo neskutečné, hrálo se opravdu do posledních sekund. Košice držely opravdu to jednobrankové vedení. No a my se teď pojďme vrhnout na rozhovor právě s jedním z košických. Čekal jsem, jestli to nebude zase Indris, ale to už by bylo moc. Vítáme Disordera ve vysílání. Dobrý podvečer, chalani, chlapi. Tak my ti moc gratulujeme ze studia i samozřejmě tvému spoluhráči Indrisovi k důležitému vítězství. Tak jaká momentálně panuje nálada po takhle úspěšném tažení? Velice nervózná. Já jsem celý den vůbec nic nehrál. A to se mi v tom zápase úplně vypomstilo s tím doblmacu. Absolutně jsem tam byl mimo, jsem to prekaučoval, jsem si tam robil... Úplně jsem tam poprehadzoval tých hráčů, neseděli mi tam tí obránci, co jsem tam měl a celá ta hra byla jiná. Ale dobré, že zvládli jsme ty dvojky dobré, no, si myslím. Disordere, vy jste dokázali nakonec tuhle sérii vyhrát. Do jaké míry mohlo být před tímhle utkáním rozhodující a vlastně bude rozhodující do těch dalších zápasů, že Liptovský Mikuláš má o jedno utkání odehráno méně? De facto má tedy potenciální 3 bodíky ještě někde v kapse. Tak bylo to velice důležité vítězstvo, jako já si myslím, že moc důležité pro nás. S Indrisem velice důležité tyto 3 body. Tak ještě jednou gratulujeme a pokud možno co nejmenší nervy do dalších utkání. Děkujeme vám, chalani.
Držte se. Príjemný večer, podvečer, děkuju. Děkujeme aj za Indrisa. Ahojte. Příjemný večer, čau, čau. Několik rozloučení z Disordera, to všechno spadlo. Bylo to vidět, že mu opravdu spadl velký kámen ze srdce. V podstatě ani rozloučit se s náma nechtěl. Já jsem tady čekal, že řekl, já jsem celý den nic nejedl, jak jsem byl nervózní. A pak z něj vypadlo, že celý den nehrál. To byla tady každopádně ta první série v rámci dnešního vysílání 17. kola E-ligy Typos Hokej Extraligy. No a před námi je samozřejmě i další zápas mezi Banskou Bystricí a Duklou Michalovce, což je vedoucí tým celé soutěže, ale na to si budete muset chviličku počkat, protože teď je na řadě komerční přestávka. Je prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gamery slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 eur a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Typos Extraligy naživo na ehokejliga.sk. Partnermi sú Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno! Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Typos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo. Aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Typos. Generálny partner Typos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. Po krátké pauze jsme zpět a vítáme vás ještě jednou u 17. kola e-hokej ligy Typos Extraligy. My se dostáváme už do druhé poloviny dnešního vysílání. Za sebou máme utkání mezi Košicemi a Liptovským Mikulášem, kde tady nakonec to skoré dopadlo tak, že 2-1 vyhráli Košice a připisují si vele důležité 3 body do tabulky. No ale Richarde, před námi je utkání mezi Banskou Bystricou a Duklou Michalovce, vedoucím týmem celé soutěže. V barvách Michalovcí, Patré z SVK, společně s ním Joey. No a Joey s Patrésem se nakonec utkají ve speciální dvouhře, ale hned od začátku si můžete všimnout, že v tomhle střetnutí nastane zpřeházené pořadí. Nejprve totiž odstartují druhý nasazení hráči, poté uvidíme zápas 2v2 a nakonec si to rozdají jedničky, to znamená tejky s Joevem, a to je přesně ta záležitost, o které jsme třeba hodinu a půl předtím hovořili, že Michalovce sice jsou jednoznačným favoritem, ale do určité míry by třeba Banské Bystrici mohlo pomoci tohle zpřeházené pořadí, protože pokud třeba tenhle zápas dobře nakopnou dvojky, mohlo by to znamenat sebevědomí pro dnešního papírového outsidera, a třeba i jiný průběh. Je pravda, že to mají zajeté a jsou zvyklí na to, že Joey zkrátka většinou otevře soupeře tou výhrou, protože to je opravdu jeden z těch úplně nejlepších hráčů na československé scéně. Tam bylo zřetelné podle té grafiky, že to asi bude z toho důvodu, že Patres zkrátka mu neumožňují dnes, nebo ten časový prostor mu neumožňuje to, aby se ten zápas hrál 2v2 jako třetí, ale o to může být trošičku zajímavější a uvidíme, jestli to třeba Michalovce vyvede trošičku z rovnováhy. My jsme samozřejmě hovořili o tom, že ten zápas pro ně už není některak důležitý, ale zase, kdo by nechtěl vyhrát celou základní část ze 100% bilanci? Já tedy ano. Třeba musí jít Patres brzo spát, nebo večerníček ten dávají v 7 hodin, tak to už asi taky by nestihnul, no. Něco v tom samozřejmě bude, nemusíme zkoumat úplně co. Důležité je, co to udělá s rozložením sil v rámci tohoto utkání. Pojďme si tedy ještě jednou představit virtuálně soupeře. Davidosen už se hnal dopředu v červených dresech, tedy tenhle gamer Banské Bystrice.
bude hrát ze spoda směrem nahoru v rámci první třetiny. Teď je ale Patres nastěhovaný v útočném pásmu, už také počastoval svého protivníka jednou nepříjemnou ranou. Tohle byl Crosby, který už výjížděl do středního pásma, ale kotouč ještě udržel a nahazoval ještě skrze jednoho spoluhráče tenhle nahozený kotouč na bránu. Ale tohle je první velice důležitý moment tohoto utkání. Connor McDavid, který stál před bránou nepokrytý, dostával přihrávku zpoza brány. Naprosto ideálně, jednoznačně vyřešená situace a Banská Bystrica v tenhle moment vyhrává, otevřela skóre, je to 1-0. Si tak se do toho jako zasnil, mi přišlo trochu, ale proč ne, ono to je takzvaný pohádkový úvod pro Banskou Bystricu, takže opravdu to bylo takové příhodné, no a Dukla Michalovce samozřejmě budou muset zabrat, i když co si budeme povídat, tím hlavním tahounem tohoto týmu je především Joey a ten má svůj zápas ještě před sebou, ale předtím ještě zápas dvojek, to dost možná může taky klidně znamenat, že ten třetí Joeyho dílčí zápas prostě už nebude rozhodující, že Patres bude muset teď zabojovat, tak aby vytvořil co nejlepší výchozí pozici i pro jeho parťáka do toho třetího zápasu, ale my jsme zmiňovali, pravdu, že to pořadí je komplet přeházené. Znamená, teď sledujete zápas dvojek a tam je zatím lepší hráč Banské Bystrice Davidosen, který to tam uklidil v parádním stylu, no a úvod jako hrom pro tento tým v červených dresech, tak to jsme asi upřímně úplně nečekali, že to bude takto zatím jednoznačné, pokud tak můžeme říct, protože v podstatě Patres se k ničemu zatím nedostal. Odehráno jest 7 minut a 9 sekund a tak zatím třeba budeme svědky opravdu historického milníku e-hokej ligy typos extraligy, protože to by rozhodně byla porážka Dukly Michalovce, protože jak jsme zmiňovali, 15 zápasů, 15 výher i Dukla Michalovce, tedy zcela logicky má ještě jeden zápas k dobru a i tak mají opravdu velice komfortní náskok na čele tabulky. No a na tento Davidosenův drtivý vstup do utkání Patres už reagoval oddechovým časem. Bylo tedy potřeba se skonzolidovat, uvědomit si, kde to leží, kde to spí, kde to stojí, co je potřeba s tímhle utkáním udělat, hlavně si odfrknout nějakým způsobem, jinak nastoupit zpátky na ledovou plochu. Ale ono se hraje skutečně velice rychle, nejenom ve zběsilém tempu, ale už je za námi první desetiminutovka, tedy polovina úvodní třetiny. Stemkos, Crosby, před svou bránu musel dávat velký pozor, protože hráči v červených dresech jsou skutečně všude a velice nebezpeční. Tohle už je Crosby v dresu Banské Bystrice, který najíždí do samostatného úniku, ale v tuhle chvíli se golman Patrese zaskvěl dobrým zákrokem a podržel svůj tým. To mi trošičku připomínalo včera českého hráče Fleka, který přesně takovýmhle stylem prostě najel před branku, byť to bylo trošku ze strany, ale opravdu neskutečný sprint jak Sidneyho Crosbyho, tak i českého hráče ve včerejším duelu. Asi švédští obránci opravdu nepředpokládali, že by dostali takto naloženo v rychlostním souboji. Ten Patres by potřeboval už těch bílo-oranžových dresech přeci jen zahrozit na tu branku, protože zatím není moc nebezpečný. V průběhu tohoto duelu teď nebezpečná střela, která se tam objevila chvíli nad golmanem Banské Bystrice, velice zajímavý moment. Naštěstí pro červené, ale vyřešen na jedničku. Opravdu sledujeme znovu vybojovaný kotouč, Mario Lemieux to udělal skvěle, ale ta přihrávka postrádala bohužel potřebnou přesnost k tomu, aby jeho spoluhráč mohl nakonec zakončit. No ale Patres je tak jako lehce v takové křeči a nutně by potřeboval střelit třeba ten kontaktní gól, aby se trošičku nakopl do toho utkání. Zatím to tady moc neodpovídá tomu, že bychom sledovali souboj šestého týmu s prvním, protože Banská Bystrice zatím jednoznačně lepší. A připomeňme ještě i tu spálenou šanci Sidneyho Crosbyho, který šel sám na branku. Před malou chvílí Mario Lemieux neúspěšně přihrál spoluhráči, takže kdyby to bylo 4-0, tak by asi Patres nemohl říct ani slovo. Naštěstí pro něj je tedy Davidosen zatím benevolentní a vede zatím v úvozovkách pouze 2-0. O Patres v dresu Michalovcí zatím v zadních řadách nechává skutečně hodně otevřených oken pro samostatné úniky z pohledu Davidosena.
Jak jsi zmiňoval, právě Banská Bystrica je jednoznačně lepším celkem. A bylo tomu tak v průběhu prakticky celé 20 minutovky. Patres si sice vypracoval dvě dobré příležitosti, dvě dobrá zakončení. Zahrozil před brankou soupeře, ale gól zatím nedokázal vstřelit. Byť už vystřelil celkem 6krát. Zatímco Davidosen 4krát, ale dokázal z toho vytěžit dvě branky, takže 50% úspěšnost zatím z pohledu Banské Bystrice. A třeba právě vznikne ten scénář, o kterém jsme hovořili, že by Davidosen mohl urvat senzační vítězství a tím pádem nakopnout Tejkyho do následné čtyřhry. A teď tady koukám na ten výsledek z toho prvního vzájemného souboje mezi Patresem a Davidosenem. Tam to bylo 7-6 pro Patrese, takže jestli chce něco podobného zopakovat, tak bude muset hodně zvednout prapor. Ale stále zmiňujeme, stačí jeden kontaktní gól a opravdu můžou sedět velké věci. Už i dnes jsme viděli několik slepených gólů v krátkém časovém sledu. No a když pak zmíníme i ten druhý zápas mezi Tejkym a Joeym, tak tam to skončilo 5-6 z pohledu Tejkyho. No ale co je důležité nebo zajímavé, tak zápas 2 versus 2 dopadl v tom prvním vzájemném měření sil 6-1 pro dvojici Patres a Joey. Takže uvidíme, jestli to byla třeba jenom náhoda, takhle vysoké vítězství, anebo jestli zkrátka ty 2 versus 2 souboje jsou takovou doménou týmu Dukla Michalovce, protože to je opravdu veliký rozdíl. 6-1 to už většinou úplně nebývá dílem náhody, když každý zápas je jiný, ale Patres stále čeká na první nějakou obrovskou příležitost. Tu měl teď přeci jen Sidney Crosby, ale ten kotouč namířil pouze dokonce i nad helmu golmana Michalovců. Teď další veliká příležitost i pro Banskou Bystrici. Těm hra se přilévá opět na druhou stranu. McDavid nezvládl ten souboj proti svému protivníkovi. A teď také i pískaný offside pro Banskou Bystricu. Vhazovat se tedy bude ve středním pásmu. Vazování vyznělo lépe pro Patrese mezi dvěma modrými čarami a tak se můžou Michalovce rovnou hnát dopředu. Patres to ale nechce uspěchat, takže ještě vracel kotouč zpátky. Teď se pohybuje za bránou, kde také rozděluje přihrávky. Hned dva hráči Banské Bystrice, ale Patrese obrali a vyráží dopředu. A znovu vidíte, že se tam rýsoval náznak přečíslení. Nakonec 2-2, ale hráči v bílých dresech mají opravdu velké problémy tady. Nepovedená rozehrávka. Patres se ani nedokáže dostat z vlastního pásma a čelí dalším pokusům, by ta předchozí střela byla zblokovaná. Tak Davidosen pokračuje v obrovském náporu a dokáže si zatím vypracovat velké příležitosti prakticky z ničeho. Patres ztrácí kotouček, chybuje v rozehrávce, zkrátka je takový nějaký rozháraný, rozvrkočený, jak ty už si tady Kuzi zmiňoval. Teď je sice v útočném pásmu, také on si dokáže vypracovat zakončení, ale jsou to obrovské výkyvy. Takové trošičku bez nápadu mi přijde zatím počas tohoto utkání, ale znovu zmíním, že opravdu jsme během těch 16 kol viděli už takové zápasy, kdy už jsme si říkali, tento hráč nemůže ten zápas vyhrát, nemůže si přihrát, nemá žádný nápad, hraje jasně hůř, no a po 60 minutách tento hráč vyhrál, takže třeba i toto může být právě příběh Patrese, ale bude pro něj velice důležité, hlavně to, aby střelil ten kontaktní gól, protože si troufnu říct, v tento časový, nebo tento čas už, pokud by šel Davidosen do tříbrankového vedení, tak to už by pro Patrese bylo hodně špatné a dost tomu také nepomůže to oslabení, které teď Patres bude hrát. To by mohl Davidosen vzhledem ke své aktuální formě v tomto utkání využít. Se mohlo klidně stát hned po vhazování, ovšem teď ukázal také brankář Michalovců, že i on chce ještě podpořit svůj tým, tak aby třeba zvládl tento zápas vyrovnat či otočit. Tedy další vhazování, opět tedy úspěšné pro Davidosena. Pěkná střela Greckyho a Ben Bishop to měl celkem obtížné. Je ta hra hodně rozkouskovaná, no a z té přesilové hry moc vteřin podle mě neuběhlo, protože tam byly v podstatě dvě vhazování, dvě střely po té podržení kotouče Bena Bishopa. I na potřetí úspěšný Davidosen v tom vhazování. Chtělo by to možná si více připravit tu situaci a nakonec tedy dokonce i v oslabení vyráží Patres dopředu.
Davidosen ale ustál tuhle situaci ve vlastním pásmu a už vyráží dopředu zblokovaná střela obrusle jednoho z patrézových virtuálních hráčů. Dále se musí tenhle gamer bránit ve čtyřech hokejistech. Davidosen, Dreisaitl podal levého mantinelu, vrací na Doughtyho, Miller vypálil, nepřesná rána. Crosby číhal za bránou, teď také odvádí souboj u mantinelu. Patres už hraje v pěti a rovnou vyráží dopředu. Bude moci dokonce i zakončit, vypracoval si velkou příležitost, jednu z největších v tomhle zápase, kdy mířil na vzdálenější tyč, která vypadala relativně volná, ten prostor by se tam našel, ale pokus by musel být přesnější, co se nakonec nestalo a Davidosen opět zahrozil. Na druhé straně nedokázal využít první přesilovku v tomhle zápase a to už se ke konci blíží také druhé dějství, kde Patres stále čeká na první gól a prohrává tedy o dvě branky. Dvě třetiny tohoto zápasu jsou za námi. Patres prostě potřebuje přidat v mnoha ohledech. Zatím nedal ani jednu branku, přesto k ní několikrát měl velice blízko, takže třetí třetina to klidně může změnit. No, už jsme o tom tady hovořili několikrát, opravdu může se zdát, že Davidosen má ten zápas kapse, ale za mě to jednoznačně tak není. To je ale důležité, kdy prostě a za jakého stavu Patres střelí tu branku, jestli vůbec, protože on potřebuje se prostě do toho utkání trošičku nějak nakupnout, dostat nějakou psychickou spruhu, protože zatím se mu hrubě nedaří. Myslím si, že i na dálku Joey zatím asi není úplně spokojen s výkonem jeho parťáka, vedoucím týmu celé e-hockey ligy Typos Extraligy s tím velice dominantním bodovým ziskem 45 bodů, 100% bilance zatím a ještě připomeňme například rozdíl mezi těmito dvěma týmy je celkem velký, protože je to 18 bodů, znamená o 6 vítězství víc zaznamenal Dukla Michalovce v rámci těch 16 odehraných kol a to je opravdu celkem hodně. Těm ještě buď možná nikdy, to si teď jsem jistý, anebo málo kdy se stává, že ten zápas rozehrává právě Patres. Většinou je to tak, že Joey dá tu sérii na 1-0. Potom Patres může hrát přece jenom s trošičku větším klidem. A už to i zmiňoval v rozhovoru, že mít v týmu Joeyho, to je zkrátka něco skvělého. Mimochodem Joey také zaznamenal nedávno ten obrovský úspěch na té velké kvalifikaci a už teď se nachází v top 8 v celé Evropě a bude bojovat právě třeba i o titul. Se hraje už o veliké peníze, ale můžu prozradit, že to nejsou ani o moc větší peníze, než v rámci e-hokej ligy Typos Extraligy. Já tuším, že pro vítěze toho mistrovství je tam nějakých 10 nebo 12 tisíc dolarů. Tady je to tedy 8 konkrétně, ale pro dvoučlenný tým, takže ve finále je o co hrát, ale uvidíme, jestli nám Joey právě ukáže ten rozdíl, který by tam prostě měl být vidět, i když proti sobě bude mít Tejkyho. To je třeba hráč, který včera dokázal nastřílet 10 gólů, ale tady Davidosen dává třetí branku a to dost možná bude znamenat to, že Couturier přibližuje Banskou Bystrici velice velkým krokem k tomu, že by měla brát ten úvodní zápas na svoji stranu. No a všimněte si počtu hráčů na ledové ploše, protože Davidosen vstřelil gól jen chvíli poté, co fauloval a hrál oslabení, které pochopitelně pokračuje, protože tímhle se jeho nevýhoda neeliminuje, pokud to takhle můžeme říci. Výhodu má naopak Patres, který hraje v pěti hráčích proti čtyřem, ale přesilovka se mu zatím hrubě nedaří, přesně jak ty jsi zmínil, naopak inkasoval branku. Pro něj to znamenalo výhodu ze stavu 0-2, kdy se mohl do tohoto utkání dostat, konečně vstřelit kontaktní gol, ale nestalo se a naopak prohrává 0-3. Tady si některé šance vypracoval, ale ani ty zatím nebyly tak nebezpečné, jako na straně Banské Bystrice. No, neuvěřitelné věci, které se dějí v tomhle zápase. No, ale je to opravdu velice častý jev v tomto týdnu. Gólu v oslabení jsme viděli možná tak podobně jako gólu v přesilovce. Nevím, co se to tento týden děje. Ale toto si zkrátka Patres dovolit nemůže ve chvíli, kdy potřebuje konečně snížit. Tak teď navíc dostává čtvrtý direkt a to dost možná znamená definitivní pojištění vzhledem k tomu výkonu Patrese v tomto utkání. Nikterak bychom ho chtěli schazovat, ale zkrátka asi i on cítí, že tento zápas to není to pravé ořechové a rozhodně to nebude utkání, které by si dal za rámeček. Davidosen hraje velice dobře a hodně se mi líbí výkon tohohle hráče.
v rámci tohoto duelu a stále nemá dost, chce přidat ještě toho nepopulárního Bůra. A myslím si, že na to ještě bude mít dost časového prostoru. Patres neklade odpor, zkrátka těžko říct, co se s ním stalo v tomto utkání. Asi těžko říct, že by nechtěl vyhrát, každý chce vyhrát, ale Davidosen si zkrátka zatím šel více naproti a i proto vede 7 minut před koncem tohoto prvního duelu 4-0. Stále se tady bavíme o virtuálních utkáních a přesně to, co se zmiňoval, může se klidně stát, že Patresovi tohle utkání nesedlo z různých důvodů, třeba se nedokázal do toho utkání ne správně namotivovat, ale nedokázal do něj správně vstoupit, třeba jeho internetové připojení není až takové, jaké by si představoval, může tam být nějaká chyba, často byly i třeba problémy s ovladačem a tak dále, jenom spekulujeme, ale těch možností je prostě moc, třeba si nedokázal zatáhnout žaluzie a posvítilo mu do obličeje, kdo ví, třeba přišla máma, řekla, že nemá hotový úkoly do školy. Nebo že nebude večeře, to by mě rozhodilo jako blázen. No, tak to, nebo mu došly Red Bully třeba. Třeba, to taky samozřejmě může stát. Ale to, co ještě můžeme zmínit i vlastně z pohledu Patrese, když tady zmiňujeme, že mu třeba nějaký zápas nemusel sednout, tak Michalovce, hovořil si o tom, že dokázali z 15 zápasů vyhrát 15, ale to byly ty zápasy, kde se hrajou 3 utkání, tak abyste ten zápas dokázali vyhrát. Ale Michalovce zatím z 45 všech zápasů, které v rámci 15 kol odehráli, prohráli jen 6. A tohle bude to 7. Skutečně moc často se nestává, aby Michalovcím nějaký konkrétní zápas nesednul. Opravdu to je neskutečné číslo a jak jsi vlastně hovořil o tom energetickém nápoji, tak spíš si myslím, že Patresovi došla Budišovka, což je samozřejmě partner e-hokej ligy typu z extra ligy, protože tak když dojde, tak to musí být strašný, protože tahle ta minerální voda s božskou chutí ideální na trávení, tak ta by musela určitě chybět v lednici. Ale my už se pojďme zase vrátit na to virtuální dění na ledové ploše a tady už si troufám říct, že prostě to nemůže Patres stihnout. By musel být obrovský zázrak a jedině ještě gol z této akce by mohlo vykřesat jiskřičku na plamínek naděje, ale myslím si, že ten už se nedostaví. Spíše už ten oheň začíná tak pomalu doutnat, už zhasíná, stejně jako naděje Patrese v tomto utkání a je tu i 5. gol Davidosena, tak ten si naopak tento zápas za rámeček klidně dát může. Couturier přidává 5. gol. No a Banská Bystrica vlítla jako uragán do tohoto utkání. No a jsem rád možná, že to takhle dopadlo, nic proti Michalovcům, ale že prostě budou muset vyhrát 2 zápasy, tak aby si udrželi tu 100% bilanci, ale věřím, že i pokud by se to náhodou nepodařilo, tak to nebude žádná katastrofa, stále jsou na čele tabulky, ale prohrát takhle těsně před playoff, to samozřejmě vůbec žádná příjemná věc není. Zápas je už teď definitivně u konce, no a výsledek tady nakonec 5-1 pro Davidosena. Pojďme se tady ještě jednou podívat na góly, které padaly v tomhle zápase. To byly všechny góly z tohohle neúplně napínavého duelu, který nám přinesl zápas mezi Davidosenem a Patresem. No a právě Davidosena bychom měli mít připraveného na rozhovor v tuhle tu chvíli. To je Davidosen nebo Patres? Davidosen. Davidosen. Tak ahoj, slyšíme se. Ahoj tě, počujeme se. Tak my ti samozřejmě gratulujeme k tomu úvodnímu zápasu. Tak čekal jsi, že by si mohl až takhle rozdrtit svého soupeře, který je členem vedoucího týmu celé soutěže? Tak do každého zápasu jdem vždy, že chcem vyhrát a to už je vlastně len hra, že kolik gólů padne, nepadne a
Možno som nečakal, že to Okop a Tres je dobrý súper. Vlastne prvý zápas ma porazil, tak som rád, že som mu to vrátil. Ale tak ešte najdôležitejšie, aby sme to tímovo zvládli a to bude to najťažšie. Už jsme tady několikrát hovořili o tom, že klasicky bys ty svůj zápas začínat nemohl. Myslíš si, že určitým způsobem ti to třeba pomohlo, nebo mohla by to být nějaká výhoda, že právě tuhle sérii, dnešní zápas, nezačínal Takey s Joeym? Tak nevím, jako to je za nich, ale pro mě osobně je úplně jedno, že či by som hrál prvý, druhý nebo třetí zápas. Já to nějak nevnímám, že by nějaké výhody, nevýhody, a mně to je v podstatě jedno, takže... Dobře. Před námi je ještě teď za malou chvíli i zápas 2 versus 2, to taky není úplně obvyklé. Tak dokážeš si tipnout, jestli vy budete tím prvním týmem, který obere Duklu Michalovce o body? Věříte si? Tak veriť si veríme stále, chceme vyhrávat, ale hovorím, toto bude velmi těžká zkouška. Ak by se to nepodarilo vo dvojkách, tak budeme veriť ještě Takeymu a budeme doufat, ale hovorím, to bude velmi těžké. My vám samozřejmě budeme přát hodně štěstí, ale každopádně ať vyhraje ten lepší, no a třeba se ještě dneska uslyšíme. Díky, čau tě. Tak tohle to byl David Osen, ten hrdina toho úvodního utkání. 5-1 rozdrtil Patrese, no a to, jestli to bude nakonec stačit na první obrání bodu Dukly Michalovce, to se dozvíme za malou chvíli, protože na řadě je komerční pauza. Je prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gamery slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 eur a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Tipus Extra ligy naživo na e-hokejliga.sk. Partnermi sú Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno! Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Tipos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo. Aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Tipos. Generálny partner Tipos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. Dlouho to netrvalo a my jsme opět zpátky u vysílání 17. kola e-hokej ligy Tipos Extraligy. My před sebou máme poslední 2 duely dnešního programu, ale budou určitě nesmírně napínavé, respektive to, jestli bude napínavý vůbec ještě poslední zápas Joeyho s Takeym, o tom rozhodne následující zápas 2 versus 2. Zatímco Davidosen s Patrésem jsou už tak nějak nažhavení, rozjetí v tomhle zápase, tak Takeyho s Joeym teď čeká první utkání. Už jsme několikrát hovořili o tom, že Joey nemá problémy s tím dostávat se do zápasu, ostatně ani Takey, protože to jsou první nasazení hráči. Ty většinou ty své série otevírají. Teď pro ně trochu jiná záležitost. Na druhou stranu, co jsme měli možnost se před malou chvílí s Davidosenem bavit, tak on zaprvé vůbec se netvářil jako nějaký hrdina, který by měl případně pomoci obrat Michalovce o první body, ale vlastně byl takový vyrovnaný, klidný, jako kdyby vlastně o nic nešlo. Mně trošičku připadalo, jako kdyby jsme hovořili s hráčem, který prohrál ten úvodní zápas, což podle grafiky nejprve tak vypadalo. Ale opravdu, tak třeba Davidosen prostě není typem hráče, který prostě řekne, a skvělý, že jsem vyhrál a podobně. Zkrátka je takový flegmatický, na pohodu, prostě porazil jsem Patrese, který mi dal 6-5 v tom úvodním srovnávání. No a jsem opravdu hrozně zvědavý na tenhle ten duel. A
pevně doufám, že to bude takový ten zápas, kdy se bude rozhodovat úplně do posledních sekund, že třeba někdo vyrovná úplně v závěru a já bych si přál, nevím, jak ty konečně vidět nájezdy, já jsem je viděl snad jenom jednou během těch 16 kol, ale cítím, že v tomhle zápase bychom je mohli vidět a že rozhodnou o vítězi. Já myslím, že jsem nájezdy taky viděl zatím jenom jednou, ale já jsem tady nebyl tak často jako ty, takže jsem neměl tolik příležitostí. No ono totiž to prodloužení tím, že se hraje 3-3, a utíkám tam těch virtuálních 5 minut a poslední minuta reálně, tak ono není moc pravděpodobné, že by v té hře 3-3 prostě nepadl gól. Tam stačí jedna chyba, už jdou 3-2. Zkrátka tak jako v reálném hokeji. Myslím si, že i na probíhající mistrovství světa už se pár prodloužení konalo a nesledoval jsem všechny zápasy, ale mám takový pocit, že většinou se to rozhodne ve velice krátkém časovém sledu. No, týkalo se to třeba české reprezentace proti Bělorusku, kde nakonec Dominik Kubalík, hráč Chicago v NHL, rozhodl ve prospěch české reprezentace. Ale když už se tady bavíme o mistrovství světa, tak spíše my Češi zatím musíme závidět slovenské reprezentaci, která základní skupinu rozjela naprosto famózně, porazila také výběr sportovců z Ruska a je třetí, zatímco Česká republika pátá a Slovensko má o 4 body více. Takže je na nás, abychom dotahovali, abychom chtěli postoupit dál, protože Slovensko zatím prožívá vynikající mistrovství světa, byť je základní část zamotaná jako snad ještě nikdy předtím. No, otázka je, co teď se slovenským týmem může udělat ta vysoká porážka se Švýcarskem, protože to bylo opravdu skóre, které asi moc nikdo nečekal, když podle kurzů osázkových kanceláří přeci jenom Švýcaři byli mírnými favority toho duelu, tak takhle vysoký výsledek asi neočekával vůbec nikdo, ale my už se pojďme opět přesunout do virtuální slovenské extraligy, kde budeme sledovat to, jestli Dukla Michalovce uhájí 100% bilanci v lize nebo ne. Chtěli vstoupit do toho utkání hned. Velice aktivně jenom připomenem, že sledujete 2-2 zápas a není to ten poslední zápas, je to zápas číslo 2. Pořadí bylo lehce přehozeno z časových důvodů na straně Patrese, ale nám to samozřejmě vůbec nevadí. No a možná, jestli i to nemůže hrát nějakou roli, jestli Patres třeba někam spěchá a prostě je hlavou trošičku někde jinde. V tom prvním zápase to upřímně trošičku tak vypadalo, ale může se opravdu jednat i prostě o nepovedený zápas, ale prostě to teď musí hodit za hlavu. Teď má vedle sebe jednou z nejlepších hráčů, nejenom u nás a na Slovensku, ale i v Evropě, protože jsme zmiňovali, že Joey slavil ten veliký postup do top osmičky v Evropě, kde se ještě bude prát a dost možná třeba dostane i šanci i na tom světovém finále. No a to je prostě opora, o kterou se Patres může opřít a myslím si, že i tohle může hrát velikou roli u Patrese, že prostě má ten klid, má vedle sebe tak velkého hráče, jakým je Joey. To jsou Michalovce, které teď prověřili brankáře Banské Bystrice. Těžko zatím soudit, kdo je v tomhle zápase aktivnější, protože oba celky už dokázali případně nastřelit tyč nebo zakončit. A teď to jsou ale jednoznačně Michalovce, které se udržely poměrně dlouhou dobu v útočném pásmu. Joey s Patresem se snaží nahnat formu do tohohle zápasu, vstřelit co nejrychleji úvodní branku, aby se tak uklidnili, aby se především Patres dal do pohody po tom svém prohraném utkání 1-5 proti Davidosenovi. Když jsi zmiňoval, že bys velice rád viděl samostatné nájezdy, tak si také zmiňoval tu statistiku v rámci prvního vzájemného střetnutí a to v tomhle zápasu 2-2 skončilo 6-1 pro Michalovce, což by znamenalo, my jsme neměli vidět úplně vyrovnané utkání, co se týče nějakých preferencí, ale určitě se hodně změnilo od té doby. Tady nepřesná rozehrávka a Michalovce se tak sami vyhání z útočné třetiny. No, zatím celkem vyrovnaný duel, ale když přeci jenom více ze hry mají právě hokejisté Dukly Michalovce, kteří jsou tady opravdu na čele té tabulky a zatím to v tomto zápase ukazují, že zápasy 2-2 to bude zřejmě jejich doména. Všem Tejky Ukotouč je hráč, který se vlastně zapojuje dnes poprvé do tohoto duelu, protože v prvním zápase jsme viděli zápas mezi Davidosenem a Patresem, který tady nakonec skončil celkem jednoznačně 5-1 pro Davidosena. No ale tady přece jenom i Banská Bystrica se osmělila k nějakému tomu zakončení. I šancí jsme tam celkem už viděli dost, nastřelené i brankové konstrukce, ale stále čekáme na úvodní trefu o to duelu, která by to tak trochu odšpuntovala. No a právě už námi zmiňovaný brankář Mark Strém také dnes poprvé jako strážce jedné z branek.
tu situaci neměl až tak složitou, ta rána byla spíše taková protekční. Jen i tak z toho bylo vazování v útočném pásmu pro Duklu Michalovce. Tým, který se také teď ujímá kotouče, ale není to tam velice pěkně seřazené. Jak Tejky, tak Davidosen skvěle brání. Není tam zatím moc prostoru právě pro hokejisty v těch bílo-oranžových drezech. Až teď se dostal k ráně jeden z hráčů. A výborný Mark Strém, který byl zase připraven a stál přesně tam, kde měl být. Čekejme, jestli i z této akce se třeba vyrojí nějaká akce. Nakonec to bude Kotouč pro Banskou Bystrici. Nahraje i v tomto utkání v těch červených drezech. Leon Dreisaitl se nakonec probil. Já jsem říct do zakončení, ale nakonec z toho byla přihrávka. No tak co zatím, Richarde, říkáš na tento zápas? Jsou Michalovce nějakým způsobem extra lepší? No rozhodně mi přijde, že hrají lépe než v prvním zápase, kdy nastupoval Patres proti Davidosenovi, a právě jsem chtěl před malou chvílí říct, že Tejky s Joeym od té doby, co vlastně vstoupili na ledovou plochu v tomhle zápase, tak zcela jednoznačně změnili dynamiku téhle série, tohoto zápasu, který má 3 jednotlivá utkání. A proč ne? Proč by třeba Joey nebo Tejky na jedné či druhé straně nemohli nějakým způsobem výrazně ovlivnit ráz tohoto zápasu? Bertrand v středním pásmu střídá se na obou stranách Busick. Tak nějak se otáčel na modré čáře, poté se snažil přihrát a udělal něco na půl, takže mu Kotouč uklouzl. Velice rychle se ale Banská Bystrica dostává na steč a ještě jednou prověřila soupeřícího golmana v posledních vteřinách prvního dějství. 7-3 na střely z tohoto pohledu. Má tedy Tejky s Davidosenem jasně navrch, ale ve skóre se to zatím neprojevuje. Marně zatím tady čekáme na úvodní trefu. Jsem tady možná očekával od tohoto duelu, že těch gólů přeci jenom bude padat nakonec hodně, ale první třetina tomu moc nenasvědčuje. Tím to neznamená, že těch gólů nakonec nemůže hodně padnout. Hodně nám napoví to druhé dějství tohoto utkání. My bychom samozřejmě už také nějaké ty branky chtěli vidět, ale Banská Bystrica rozhodně ukazuje, že bude velikou překážkou Dukly Michalovce za 16. vítězstvím v řadě, byť sledujeme už 17. kolo, tak jeden zápas k dobru tam má Dukla Michalovce. Byla velice nebezpečná příležitost, Connor McDavid se tam hnal do toho zakončení, ale nakonec jeden z obránců byl velice rychlý a tuto akci nedopustil. Teď ovšem už tam byla taková za mě střelecká pozice, ale jako by se báli hráči na jedné i druhé straně zakončit a vyzkoušet, prověřit golmany. V útočném pásmu Dukly Michalovce. Víme, kdo nakonec získá tu disciplínu pro sebe. Konec to tady je tým Banské Bystrice, ale to snažení vyšlo vniveč, protože nepřesná přihrávka nabízí opět Kotouč bílým barvám. To jsem to dořekl, tak už jsou opět u Kotouče hokejisté Banské Bystrice. Myslím si, že by to byl asi veliký šok pro Michalovce, kdyby právě tým v červených drezech šel do vedení. Protože na tento scénář úplně tak nejsou zvyklí. Dopádně teď zbývá 13,5 minuty do konce druhé třetiny. Zatím stále marně čekáme na úvodní gol duelu. Jedny Crosby na Kotouči, na modré Hedman. Zpátky na Crosbyho. Opět Hedman. Rána mu vůbec nesedla, takže jen tak, že si na ní vůbec Markström mohl sáhnout a rozehrát jí do rohu. Hra tedy pokračuje dál. Miller potřebuje uklidnit ve svém pásmu hru. Zpátky se dostává na Kotouč. Vysílá dopředu jednoho ze svých spoluhráčů. Teď se Kotouč ne úplně výhodně odrazil od mantinelu pro Banskou Bystrici. Murphy čeká vzadu a bude moci tedy rozjet akci. Čeká, než se mu poskládají jeho hráči. Nepřesná rozehrávka, to je další šance pro Michalovce. A my mohli znovu prověřit Markströma. McDavid, dobrý trouhelník, tam vytvořili hráči v bílých dresech, ale ani v tomhle případě nebylo zakončení tak důrazné a tak přesné, jak by bylo potřeba. Stone poslal Kotouč za branku. Tam se vložil do hry a do kombinace další hráč. Banská Bystrica se nedokáže dostat z vlastního pásma, má problémy s rozehrávkou. Murphy na Dreisaitla. Dreisaitl vysílá do samostatného úniku jednoho z útočníků. Byl to Couturier.
se 14 na dresu, ale ani tuhle obrovskou příležitost hráči v červených dresech nedokázali využít, takže stále 0-0, ale šancí začíná přibývat. No ale to zatím takový netradiční zápas, protože co si budeme povídat 6 minut do konce druhé třetiny, stále jsme neviděli gól a ani teď Markström nedovolil ten kotouč dopravit za svá záda a znovu Markström výborným zákrokem zamezuje tomu, aby byl on golmanem, který poprvé bude lovit ten kotouč ze sítě. No tak to je zatím jeden z nejméně gólových zápasů, které jsme možná v rámci těch 16 odehraných kol viděli. Ale to samozřejmě hráče vůbec nezajímá. Je bude zajímat to, jak zápas nakonec dopadne. Jestli to bude 7-6 nebo 1-0, to je zkrátka úplně jedno. Teď ale Tejky se může vrhnout dopředu. A tam jednou ze spoluhráčů, ovšem Tejky už si tam najížděl před brankáře. Kotouče se ovšem nedočkal. Se opět přesouváme i obrazem. Na druhou stranu tato střela tady neměla přesnost a tohle byla největší šance celého utkání pro Duklu Michalovce. Ovšem zase jsme slyšeli pouze zvonit brankovou konstrukci, ale co tady nedal jeden z útočníků Dukly Michalovce, to se snad trefuje i na rybníku takováhle šance. Pokud to neskočí. No určitě ti musím dát zapravdu v tom, že Michalovce jsou opticky lepším týmem v tomhle zápase. V těch posledních momentech si vypracovali mnohem více příležitostí a tohle je zatím největší, kterou mají hráči v bílých dresech v tomhle zápase. Ale další věc, která se prostě musí proměňovat, nebo alespoň bychom čekali zakončení, ale nakonec byla taková obhazovačka mezi bruslemi a zakončení ze záporného úhlu. 11-4 na střely z pohledu Michalovcí, což potvrzuje, že tenhle tým je aktivnější, má blíže k tomu, aby vůbec otevřel skóre zápasu. Někdy skutečně až překvapivé hodnotit, že jsme zatím neviděli branku v dosavadním průběhu. Tejky s Davidosenem ne, že by je nějak exkluzivně bránili, ale spíše je to o tom, že ani jedno z mužstev nedokázalo využít, řekněme, vážnějších příležitostí. No tak uvidíme, jestli to není nějaká předzvěst opravdu tomu prvního neúspěchu Dukly Michalovce v sezóně. Protože těch šancí tam bylo hodně a zvlášť ta těsně před koncem druhé třetiny byla obrovská. Tam měl zkrátka jeden z hráčů odkrytý prostor poloviny branky a on stejně ten kotouč namířil pouze do tyče. Je to Banská Bystrica, která podle mě zatím stále marně čeká na tak velkou tutovku, jakou měla Dukla Michalovce, a to ještě zmiňme v závěru třetiny, také ten samostatný nájezd, který nebyl proměněný, samozřejmě samostatný nájezd myšleno ze hry, jako samostatnou disciplínu. Uvidíme, jak dopadne nakonec třetí třetina. Tu, na kterou čekáš pořád marně. Přesně tak, na kterou čekáme. A třeba se jí dočkáme, i když by to bylo po remíze 0-0 i po prodloužení, tak to by byla asi skutečná rarita. Jakom se pak mohli hráčů zeptat, jestli něco podobného zažili. Já jsem tady ještě 0-0 v NHL, ani v tom reálném, ani v tom virtuálním nikdy neviděl, ale myslím, že toho se nedočkáme ani dneska, protože stále zbývá 15 minut a většinou tam prostě jedna ta branka padne. Teď těžko říct, co tam zamýšlel jeden z hráčů Michalovců za brankou, jako by chtěl na sebe nalákat dvojici hráčů a vyřadit je ze hry, ale nakonec se vyřadil ze hry sám. Teď ale Banská Bystrica bude mít možnost hodně tvrdý zákrok jednoho z obránců a hra opět postupuje kamerově ze spoda nahoru a Michalovce budou mít šanci. Ani teď to nebude úvodní branka zápasu, tak to je opravdu velice dramatický zápas a nedá se teď předpovědět prostě, jak to může dopadnout. Ale tempo téhle hry se stupňuje, za malou chvíli budeme vstupovat do poloviny třetího dějství. Další pokus Michalovcí, byť zblokovaný. Tejky s Davidosenem postupují dopředu, ale nemají to jednoduché. Sami vidíte ten zhuštěný prostor na útočné modré čáře. Přesto se tady rýsovalo přečíslení. 3-1, obrana ale dokázala tuhle situaci dostoupit. Teď se hraje zase na druhou stranu, ale offside. Nepovedený průnik do útočné třetiny. Markström tedy jenom sledoval tuhle nepřesnost. Pasování ve středním pásmu, které kouskuje hru, ale jinak tempo neskutečné. Tempo neskutečné, chybí tomu už opravdu jenom góly, ale teď bude mít obrovskou šanci. Leon Draisaitl a on nastřelil tyč, když jste vnější strany, ale asi největší příležitost týmu v červených drezech. V dosavadním průběhu utkání na druhou stranu spěchají opět Michalovce, zase to není gól a zase se jede na druhou stranu. Tak to je opravdu neuvěřitelný zápas, teď bohužel nepohlídání toho hráče, jednoznačná chyba
No a bude to offside, ale tady vidíme opravdu ty statistiky. 12-4 pro Michalovce. Osobní souboje 10-10, tam je to celkem vyrovnané. Pravdu jsem zvědavý, jestli vůbec nějaký ten gol padne. Vypadá to, jako by gólmani snad byli zakletí a natáčeli by další díl filmu Neprůstřelný mnich, protože takhle to zatím vypadá. Ani jeden z nich nedostal branku, ale ani tak to neznamená, že by jeden či druhý tým byl blíže k vedení. To je opravdu veliká rarita v době, kdy už máme odehráno za malou chviličku 52 minut. Vidíme, jestli teď tedy Dukla Michalovce konečně skóruje. Opět blíže k tomu hokejisté Banské Bystrici, kteří mohou vyrazit dopředu. Zvláštní pohyb jednoho z hráčů, ale i tak se dostal. No a teď jsme Tohle utkání má, že se kouskuje zbytečnými offsidy. Je to tak, jinak je to opravdu strhující tempo, ale je k nevíře, že stále nepadl gól, ale já stále věřím, že za ty 3 minuty 20, které zbývají, prostě nějaký gól uvidíme. Nevěřím tomu, že by zápas skončil 0-0, tady to bude možná příležitost pro Michalovce, ale opět prostě ta úplně závěrečná fáze není dotažena k dokonalosti. Teď přeci jenom Couturier se dostává k odraženému kotouči. Ale Couturier nahazuje za branku, ale to se nestalo nakonec býti tím správným řešením. No opět vybojovaný kotouč pro Banskou Bystrici. Poslední minuta tohodle zápasu, respektive třetí třetiny, protože zatím jsme stále neviděli gól. To už opravdu bude možná nějaký rekord. Tak co, padne branka v závěrečných 45 sekundách, nebo půjdeme do prodloužení? Za stavu 0-0. Michalovce si to budou chtít připravit, není úplně kam spěchat. A tahle ta střela byla velice nebezpečná, Markstenem ji pokryl. A Michalovce se usídlili hodně napevno v tom útočném pásmu. Chybí tomu už jenom branka, Miller, Karlsson. Většinou volí spíše ty střely příklepem z těchto pozic, ale nabízí opět možnost pro Banskou Bystrici asi tak na 3 sekundy. No a opravdu zbývá už jen posledních 15 sekund, Markstrem opět vyráží a posledních 10 sekund pro Duklu Michalovce, protože ta je v útočném pásmu na to skórovat, 6 sekund a opravdu už to vypadá, že možná ani nezakončí, Markstrem nemusel zasahovat a my tu máme bezbrankovou remízu v rámci 17. kola e-hokej ligy Typos Extra ligy v zápase, kde Dukla Michalovce může ztratit 100% bilanci, tak to bychom asi nečekali. Já osobně bych na to nevsadil ani cent, ani halíř, který už dokonce ani neexistují. Maximálně, kdyby se našel někde ve sklepě nebo na zahradě. Já někde mám doma schovaný nějaký ty halíře, 50, myslím, že někde mám, ale... Třeba čeká, že to bude mít nějakou velkou cenu. Třeba to vyroste jak Bitcoin, že jo, jednou. Normálně Bitcoin z 50 milion 300, když teď to trošku spadlo, ale pojďme se věnovat prodloužení. 3-3, jak už si tady Kůzi zmiňoval, je to nesmírné penzum příležitostí, jak rozhodnout právě v nastaveném čase, kde ubíhá ta pětiminutovka, hraje se na rychlou smrt, takže kdo vstřelí gol, ten vyhraje tenhle zápas. No a Michalovce pochopitelně jdou za tím, aby srovnali stav téhle série toho dnešního střetnutí. Teď Banská Bystrice na kotouči. Tejky už najíždí do útočného pásma, ale trochu se zapomněl a vidíte, že z toho vzniká 2-1 přečíslení na straně druhé, ale Tejky s Davidosenem se dobře vrací do obrany, dokázali tuhle situaci zvládnout a teď ujíždí na druhou stranu, byla tam velká příležitost, ještě obětí branky a jedno zakončení. Golman Michalovcí teď podržel svůj vlastní tým a tenhle celek teď může naopak vyrazit dopředu. Toho místa tam příliš není, už jsme neviděli přečíslení, tak jako v rámci předchozích útoků. No, je to obrovsky zajímavý zápas, který doopravdy rozhodne jedna jediná branka. No a ty nájezdy nejsou až tak daleko, ale teď budou mít Michalovce obrovskou příležitost, což je každá příležitost. Ta hře 3-3, jenom to tam teď připravují. Není kam pospíchat, zkrátka stačí jedna povedená akce, ale golmani jsou opravdu jako neprůstřelní, jako začarovaní. A ani tato střela nakonec nepůjde na branku. Teď by to chtělo trošičku pozdržet ten kotouč pro Banskou Bystricu. Teď si jenom je potřeba trošičku roztáhnout ty hráče do stran, tak aby se tam vytvořil ten prostor a také vystřídat, protože hráči už jsou určitě také unaveni. To teď vidíme i na straně Banské Bystrice. Naskakuje tam tady čerstvý hráč, ovšem tady opět nepohlídání ty situace. Zajímalo by mě, kolikáté postavení mimo hru sledujeme v tomto utkání, protože to je něco, o čem už si hovořil.
A je to škoda, že je to tolik, ale minuta 27 do konce, to je neuvěřitelný zápas. Ale stále Dukla Michalovce prostě nemusí prohrát. Můžou střelit branku, potom to Joey urve a prostě zase se to nepovede žádnému z týmu obrat tento tým o body. Já ty si dal hráčům pokyn, aby to směřovali k samostatným nájezdům. Jako jen tak že... jsem to plácnul a ono je to docela blízko, no. Kolik jsem dal? Nedávejte góly, kluci, nájezdy. 0-0. Poslední minuta prodloužení. Stále jsme neviděli branku v tomhle zápase 17. kola e-hokej ligy Typos Extraligy. Ve středním pásmu Tejky s Davidosenem snaží se najít nějaké místečko, kudy se dostat dopředu. Ale tohle prodloužení je skutečně obrovský defenzivním střetnutím. Tohle byla obrovská příležitost, no. Ještě jedna, opět tam zela prázdná branka před Banskou Bystricí. Ale ať už to předtím byl golman nebo obránce, není přáno jednomu nebo druhému celku střílet góly. To jsou neuvěřitelné šance na straně Banské Bystrice, ale teď to skoro vypadá, jako kdyby prostě hra nechtěla, aby Michalovce vůbec někdy prohráli, protože to je neuvěřitelné, co tam pochytal brankář Bishop v tomto utkání, ale stále Banská Bystrica i Michalovce mají 20 sekund na to, aby zvládli ještě rozhodnout tenhle ten zápas. To by byl pech, kdyby ty nájezdy nebyly sakra. Když samozřejmě, pokud to někdo dokáže, teď Michalovce jdou sami na branku, můžou rozhodnout zápas a je to gól! Michalovce vyhrávají zápas a možná to nakonec zase dokážou. Neuvěřitelný zápas, který tady nikdo nečekal, se stal skutečností. 1-0, prakticky v poslední minutě prodloužení, rozhodlo se... Stále vlastně není rozhodnuto, je to 1-1, Pánská Bystrice vyhrála úvodní zápas, Michalovce dokázali srovnat po snad nejubojovanějším zápase, který jsme tady v rámci virtuální slovenské nejvyšší soutěže vyhráli a my už se nemůžeme dočkat rozhovoru s jedním z hráčů Michalovcí. To bude, já vůbec nevím, o čem si budeme povídat. No a já jsem hlavně zvědavý, jak to bude s replayma z tohle utkání, protože mám vlastně žádnej gol, kromě toho jedinýho nepad, ale tak teoreticky ten jeden gol bychom si mohli pustit. Dostali jsme pokyn z režie, že bychom měli počkat až na rozhovor. Tím pádem, jak si sám říkal, tak ta jedna branka zkrátka se ukazovat nebude. No tak a... ona hlavně padla před malou chvílí, takže není potřeba si ji ukazovat znovu, ale bylo to krásný ten samostatný nájezd a bylo to skvěle vyřešeno. No a my si pojďme dát rovnou rozhovor. Je tu tady nakonec Patres, který se samozřejmě už má možná trošičku lepší náladu. Tak ahoj, slyšíme se. Počkejme se, čau ti. Tak já tě asi úplně nebudu trápit dotazem na ten tvůj úvodní zápas, protože ten se zkrátka úplně nepovedl, ale pojď mi říct, jestli už jsi někdy hrál v NHL-ku zápas, který skončil 0-0 po základní hrací době a málem vlastně došlo až na nájezdy. Myslím, že jsem hrál, hej. To je to, NHL-ku je specifická hra, takže tuto jsou také zápasy, že prostě to nepadá. A my jsme tam mali veľa šancí v tom zápase, no nedali sme ich, takže našťastie v predĺžení sa to podarilo, už to je taká lotéria. Takže... A teda si, my sme tak nejak čekali, že po tých úvodních dvou zápasech už třeba budeš niekde pryč, nebo rozhodne, že sa s tebou nebudeme baviť, ale môžeš nám prozradiť, z jakého dôvodu tedy sme sledovali ten přeskládaný sled zápasu v téhle sérii? Tak neviem to presne, ale myslím, že podľa mňa asi Davidosen to potreboval skôr odohrať kvôli nejakej povinnosti, lebo on v podstate už teraz posledný zápas má free. Môže ísť preč. Ja taktiež povinnosť, takže myslím, že kvôli nemu to bolo predohrávané. Takže tak. ty seš v pohode. Ty dneska budeš mít večeři. Presne tak. Takže. No, sice ten poslední zápas už se netýká ani tebe, ani práve Davidosena. Stejne se zeptám, jak si myslíš, že by to mohlo dopadnúť? Myslím si, že to dopadne výhrou Joeyho, verím mu, tak ako vždy, ale nebude to ľahké určite, ale Joey je zatiaľ v lige 100%, aj vďaka nemu sme tam, kde sme, lebo on ešte neprehral ani jeden zápas, či už jednotky, alebo takto spolu so mnou tie dvojky. Takže myslím si, že to bude pokračovať ďalej a že to vyhrá. A keď nie, nič sa nedeje. Ideme ďalej. To je slovo chlapa. Tak my ti děkujeme, Patresi, za rozhovor a budeme samozřejmě přát hodně štěstí tvému kolegovi do toho závěrečného zápasu. Děkujem, majte se, čau tě.
Tak my jsme tady samozřejmě, nebo já jsem pořád hovořil o tom, že asi Patres někam spěchá, ale nedopadlo mě, že to mohlo být i na druhé straně Davidosena. Opravdu. Takže aspoň tady víme, čím to nakonec je. No a před námi, dámy a pánové, nesmírně důležitý, nebo hlavně spíš napínavý ten závěrečný duel dnešního programu a ten si dáme za malou chvíli po přestávce. Je prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gamery slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 eur a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Tipos Extra ligy naživo na e-hokejliga.sk. Partnermi sú Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno! Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Tipos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo. Aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Tipos. Generálny partner Tipos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. Už vítejte zpátky ve studiu v rámci vysílání 17. kola e-hokej ligy Tipos Extraligy. A před námi je úplně závěrečný duel celého dnešního programu a bude velice zajímavý, protože mezi sebou nastoupí Joey a Tejky, jedničky obou mužstev, ať už na straně Michalovců nebo Banské Bystrici. No a Patres už hovořil o tom, že Joey ještě neprohrál za těch 16 zápasů ani jednou. Ovšem, všechno jedno poprvé, o tom jsme se bavili, ale Joey to je prostě neskutečný válec, bavili jsme se už i o tom jeho mezinárodním úspěchu a tak to Tejky bude mít neskutečně těžké, ale zmiňoval jsem, že Tejky ve včerejším utkání dokázal nastřílet 10 branek, takže ta jeho síla je také zřejmá. Pojďme se tedy vrhnout nejenom slovem, ale také obrazem do tohoto třetího závěrečného zápasu. Klání mezi Banskou Bystricí a Duklou Michalovce. Právě Dukla je prvním týmem, která se nastěhovala do útočné třetiny. Joey z první střely otevírá skóre a o těch kvalitách, o kterých tady Kuzi několikrát hovořil v rámci dnešního dne, tak se potvrzují od prvního pokusu. A není to nikdo jiný než Mario Lemieux. Já si hlavně myslím, že možná je tenhle ten hrací den v rámci streamu bude nejméně gólovým, co jsme vysílali, protože většinou těch gólů je 50, 60, viděli jsme jich i 70, ale minimálně 40 si myslím vždycky. A teď vlastně, když to sečtu, tak v zápase Košice Liptovský Mikuláš 21 branek, teď jsme jich viděli zase 7, takže to je 28 gólů, takže tady by opravdu muselo padnout hodně gólů, tak aby jsme se dostali přes tu 40. Ale uvidíme, na ledové ploše je Joey a ten je schopný všeho. No, zase, kdo by to také čekal, když si zmiňoval ty branky, že Michalovce budou po dvou utkáních hrát 1-1, vlastně po jenom dvou střelených brankách. No a stejně to můžou dokázat, podívej se na to, jak Joey prostě je spolehlivým parťákem pro Patresena a myslím, že takového spoluhráče by si asi přál mít úplně každý, protože on, jak už zmiňoval, zvítězil ve všech 16 zápasech a má skvěle našlápnuto k tomu, aby vyhráli 17., protože tady to udělal opět parádně a teď mi trošku přišlo z toho zakončení, jako by Joey prostě měl v tom zakončení něco navíc. Nějaký ten patent, jak to zakončit do branky, protože vypadá to strašně jednoduše v jeho podání. No a právě ta jednoduchost je někdy extrémně náročná. Udělat to v podstatě tak, aby všechno fungovalo a procházelo hladce. Ono, Tejky má také své šance a své příležitosti. Teď získal vhazování v útočné třetině. Bude také důležité vyhrát vazování, což se ale nepodařilo. Joey i v těchto dílčích disciplínách
je o krok napřed a teď se dostává za modrou čáru. Zvládl také tenhle osobní souboj, posílá kotouč zpátky na modrou čáru na Hedmana, ještě z ostrého úhlu zakončoval. Snaží se vytvářet různé formy zakončení. Už jsme tady o tom několikrát hovořili nejenom ve slovenské, ale také v české obdobě virtuální soutěže, že Joey má opravdu velkou plejádu různých zakončení, střel a kombinací, kterými vždy dokáže svého soupeře zaskočit. To tak, ale tento zápas bohužel pro Banskou Bystricu a pro Tekio je zatím zcela jednoznačně vraží Joeyho, který prostě... Opravdu to vypadá, že ten letošní ročník mu neskutečně sedl a že prostě je si jistý v kranflecích, protože i v tomto zápase ukazuje neskutečnou sílu. Zatím tady vede 2-0, což není samozřejmě výsledek, který by mu měl nějak 100% zaručovat vítězství, ale on je neskutečně aktivní směrem dopředu. V podstatě Banská Bystrica podání Tejkyho se moc do ničeho nedostává. Ale myslím si, že i v tom 2 versus 2 zápasu s výjimkou prodloužení Michalovce skvěle bránili. Banská Bystrica se až tak často nedostávala do těch vyložených příležitostí. Když bychom to vzali opravdu na ty veliké šance, tak tam Michalovce byly rozhodně úspěšnější. Ale těsně před tím rozhodujícím gólem prostě Banská Bystrica měla 3-4 ložené šance. Se prostě ukazuje, jak je důležitá ta efektivita v zakončení. Ovečkin teď skvěle vypálil, ale přeci jen tam ankář Ben Bishop skvěle vyrazil ten kotouč mimo prostor branky. Znovu Joey, který už tak přemýšlí, jak že by dal tu třetí branku. Vídeček, pohodička a teď krásná střela, tak tady by mě zajímalo, jak by golman viděl takovouhle velkou bombu, když měl před sebou snad 3 nebo 4 hráče, ale skvělým reflexivním zákrokem lapačkou přeci jen zachytil ten kotouč při cestě do branky. Kotouče David Pastrňák, Manta, Fox. To hodně nová jména, McNabb, to je vlastně skoro úplně nová pětice, kromě Davida Pastrňáka, jména, které jsem dnes rozhodně ještě nevyslovil. Je teda ne McNabba, ani Mantu, ani Foxe, který teď pálil, a skvělý Anunen. Je tam občas trošičku mate, že mám tu třicítku trochu zakořeněnou nebo zakotvenou u Bena Bishopa. A teď je to brankář Anunen, který zase má 30, takže je to zkrátka tím, že v tomto módu hráči mohou dát prostě klidně golmanovi 52, prostě cokoliv je napadne. Ale 30 přeci jen je u mě tak trochu podepsána u Bena Bishopa. Tady ale Michalovce tady mají v brance Anunena. No a bude to teď velice zajímavá možnost i pro Tejkyho, jak promluvit střelecky do tohoto utkání, protože si zahraje přesilovou hru. Tejkyho parťák Davidosen už dokázal v rámci dnešního dne skórovat v oslabení, takže uvidíme, jestli na to dokáže navázat i Martin Tejček v červených barvách. Přesilovku samozřejmě bude hrát Joey, já jsem to řekl obráceně. Já jsem na tebe navázal v tomhle ohledu, zatím samozřejmě tahle záležitost nepřikází. Nebude, je to, hraje přesilovku nakonec opravdu, tak jak jsem říkal původně. Přesilovku hraje Tejky, oslabení Joey se 4 hráči v barvách Michalovcí, takže nakonec to opravil správně. Tejky má tedy příležitost snížit stav tohoto utkání ve vlastní přesilovce, že můžeme vlastně říci, že Davidosen skoroval ve 4 hráčích, Tejky může využít přesilovku. Přesně tak. Pokud by náhodou někdy došlo k oslabení Tejkyho, tak by mohl také zkusit dát branku a tak dále a tak dále. Prostě a dobře, Tejky potřebuje dát gol. No, ale zatím se mu to nedaří dostat se nějak výrazně před branku. A to, že hraje přesilovku, tak to vypadá v mnoha ohledech spíše obráceně. Jakoby Joey vůbec nevnímal to, že mu ten jeden hráč na ledové ploše chybí. A tady trošičku polevil přece jenom oproti tomu původnímu tlaku, ale stále připomeňme, že Joey hraje v oslabení a dovolí si kombinovat v útočném pásmu úplně v pohodě. Přece jenom Pastrňák Couturier, ještě by to mohlo stihnout do zakončení jeden z hráčů, ale to se zřejmě nestane. Sirena nám ukončuje první třetinu úplně posledního duelu v rámci vysílání 17. kola e-hokej ligy Tipos Extraligy. Zcela unikátního projektu, který se hraje o 15 000 euro. Rekordní prize pool na československé scéně v jakékoliv takové individuální sportovní hře. Takže opravdu klobouk dolů před partnery. Je to akce tohoto projektu, že se jim podařilo sehnat opravdu takto zcela vzácnou finanční odměnu.
A už jsme hovořili, že pro vítězný tým celé soutěže je připraveno 8000 euro dohromady. No a tady už přichází Joeyho klasické režisérské okénko. O přestávkách nám vždy takto ukazuje ty góly. Tady to bylo velice pěkný gól. Podobný jako třeba právě včera vstřelil Indris, o kterém jsem hovořil. Indris zmiňoval, že tyto góly moc dávat nechce, že chce hrát spíše hokej, ale na mě ten gól vypadá docela hezky. Mario Lemieux touhle střelou z ostrého úhlu naprosto perfektně trefenou pod víko vyvíral skóre tohoto střetnutí. Teď nechybí na levém křídle prvního útoku. Karlsson pálil od modré. Ekman Larsson. Pan Larsson se potřebuje zbavit hráčů kolem sebe, tak aby se mohl dostat do útočného pásma. Kotouč pro Makara. Makar si střídá svoji pozici na modré čáře s Ekmanem Larssonem. Teď hraje tejky za bránou soupeře. A poslední přihrávka už se mu nepodařila. Tady měli Michalovce dobře pohlídaný ten kritický prostor, kdyby mohl projít nepříjemný pas. Tejky zpátky v útočném pásmu. Nakonec byl odzbrojený u mantinelu. Joey je aktivní, přistupuje ke svému soupeři, teď dobré vypíchnutí kotouče a velká příležitost a rychlostní souboj. Joey nakonec ještě počká na hráče z druhé vlny, ale překvapivě poslal kotouč mezi svými bruslemi před bránu, kde byl nepokrytý hráč, protože tejky jako kdyby čekal na hráče, kteří teprve přijedou a ostatně asi my všichni. Ale znovu hovoříme tady o tom, že variabilita Joeyho je až neuvěřitelná. Na střeli to bylo poměrně vyrovnané, 5-3 ve prospěch Joeyho, ten využil nějakých 40% svých pokusů, zatímco Tejky se doposud neprosadil ani jednou, ale je teď nastěhovaný v útočném pásmu. Zatím je to velice zajímavý zápas, zatímco ten úvod duelu nám přinesl dvě bleskorychlé branky Joeyho, se přeci jenom ten zápas začíná malinko vyrovnávat a i Tejky bych chtěl promluvit do toho utkání nějakou tou úspěšnou trefou. Byl by na to ještě ten správný čas, zatím je to stále jen o dva góly. Ten jediný gól by znamenal kontakt a to znamená, že teď to Tejky zvládl. Ryan tam byl na zadní tyči úplně volný a snižuje. Na 1-2 dostává se tak do utkání. No a stále tak ta hrozba Michalovců, že by nemuseli třeba za každou cenu ten dnešní zápas vládnout, je ve vzduchu. Tady to udělal Tejky parádně, ta přihrávka zadovkou na Ryana a tady už to zkrátka skoro nešlo netrefit, i když internet je plný záběrů z takovýchto akcí, kdy z toho nakonec branka není. Včera jsme viděli tři podobné situaci, zákrok brankáře Anunena, který tam skočil a nakonec hrudníkem opravdu ten kotouč vyrazil mimo branku, takže opravdu tady není nikdy jasné, jestli to gol bude. No ale obok dolů před Tejkym, jak se dokázal poprat s tou nepříznivou situací z úvodu utkání, kdy hrajete proti hráči, který má 16 výher ze 16 zápasů, prohráváte 2-0, ale on se dokázal takto do zápasu vrátit, ale Joey ukazuje, že prostě já jsem pánem celé hokej ligy typos extraligy, já nedovolím, aby mě někdo porazil a v podstatě hned za minutku dává opět gól, kterým odskakuje na dvoubrankový rozdíl Connor McDavid úspěšným střelcem Dukly Michalovce a to znamená, že Joey vede 3-1. Connor McDavid pochopitelně jedna z největších postav společně s Leonem Draisaitlem aktuálního ročníku NHL. Na druhou stranu ale ukázalo se, že i takovéhle hvězdy nemusí Edmonton dostat dále než do prvního kola playoff. Bylo to trochu velké překvapení. Každopádně Winnipeg si se svým soupeřem a právě s těmito dvěma hráči poradil naprosto bravurně a postoupil tedy ve vyřazovacích bojích dále, zatímco právě McDavid s Draisaitlem už ukončili svoji pouť kanadsko-americkou soutěží a mohou se soustředit tak maximálně na další sezónu, ale ve hře NHL 21 jsou to často využívaní hráči, protože jejich parametry jsou zkrátka špičkové oproti ostatním hráčům. 4-1 v tuhle chvíli pro Joeyho. Také pro něj je to jednoznačný průběh, byť se Tejky dokázal vrátit do zápasu kontaktní brankou, krásnou přihrávkou. Tak Joey prostě pokračuje krok za krokem, nedává Tejky mu jakoukoliv šanci nějak výrazně zdramatizovat zápas a prostě postupuje vstříc důležitému nejenom dílčímu vítězství sám pro sebe, ale dalšímu vítězství Michalovcí.
No tak s Joeym v týmu bych chtěl hrát taky, protože to je zkrátka obrovská jistota, ale připomeňme, že dnes už opravdu Banská Bystrica měla Michalovce na lopatě. Stačilo tam zasunout tu jednu obrovskou šanci prodloužení 2 versus 2 zápasu a Joeyho výhra by byla úplně k ničemu pro Michalovce. To se ovšem nestalo, to je jenom teorie, to je kdyby. A Joey opět ukazuje, proč se dokázal na tom velkém turnaji probojovat do top osmičky v celé Evropě. A to ještě nemusí být konečná, protože ten turnaj top osmičky se teprve bude konat. Že třeba sledujeme jedno ze třech nejlepších hráčů v celé Evropě. Samozřejmě dozvíme později, ale to je obrovský úspěch pro naší zemi. Společně s Joeym to dokázal také Pepča Stachurčík, kterého taky máme možnost vidět v tomto projektu e-hokej ligy typos extra ligy, takže opravdu hvězdami nabitý projekt. To vezmeme z tohoto pohledu. Hned dva čeští hráči v top osmičce evropského turnaje. A tady budeme sledovat přesilovou hru, kterou si zahraje opět Joey, a to znamená, že další gol je možná ve vzduchu, protože Joey a přesilovka, to jsou dva pojmy, které si neskutečně rozumí. Víme, jestli to teď využije. Marlo. Ale Joey na kotouči, ten si to bude chtít připravit prostě na tutovku. To nebude žádná zbrklá rána. Můj tedy podle mého názoru. Pěkně si tam tak najížděl před branku těmi zády. Dělal prostor, ale přeci jen Tejky může vyrazit i v oslabení do útoku. Může tak napodobit právě Davidosena, že střelí branku v oslabení. A se teď odehrává ve středním pásmu. Je velice bojovný a odměnou mu za to je držení kotouče. Dubinsky přihrával takovou tou zadovkou. No a přeci jen to ještě byla zajímavá možnost v závěru té druhé třetiny, ale bude to Joey, kdo zakončí nebezpečným útokem. Gardner pálí a trefil tam golmana do masky a tato rána už by zřejmě stejně nestihla zapadnout do branky před tou závěrečnou sirénou. Tak tady asi zatím není pochyb o tom, že Michalovce prostě vyhrají i 16. zápas a prostě budou jednoznačným pánem této soutěže, což už je jasné i bez ohledu na tento výsledek. Stříbrankovým vedením vstupuje Joey v dresu Michalovcí do třetího dějství, které pochopitelně nemusí být poslední, pokud se Tejky vrátí do zápasu, ale stejně tak musíme zmínit, že třetí třetinu začal v oslabení, teď už naskočil na ledovou plochu pátý hráč, který už sahal po kotouči a mohl vyrazit dopředu. Nicméně Joey byl připravený ve středním pásmu. A opět je to tedy Tejky, Matthews. Matthews čeká na modré. Až teď přijel poslední hráč, který se trochu zapomněl při střídání. Tejky si vypracoval příležitost, ale tenhle kotouč nebyl pro Anunena nikterak těžký. Joey se formuje mezi dvěma modrými čarami a dělá si také místo v prostoru levého kruhu. Matthews. Matthews se chystá za brankou. Počká na přihrávku, která nakonec nepřišla. Jonathan Toews, McKinnon. McKinnon si nakonec vyměnil s Matthewsem pozici a prostor, ale vidíte, jak dlouho dokáže být Joey nastěhovaný v útočném pásmu, jak dlouho dokáže kombinovat, nepřijde o kotouč, zkrátka něco vymýšlí a i když to nejsou vyloženě nebezpečné příležitosti, tak prostě jako kdyby Joey čekal, dokud to zkrátka neklapne. No i teď tam byla ta situace neskutečná rána do tyče, hodně nápadně připomínala ten úvodní gol tohohle duelu, ale no rozdílem, že tady nakonec se za záda golmana nepodívala. Tejky to samozřejmě ještě zkouší, není to úplně beznaděje, ale vzhledem k tomu, koho má proti sobě, tak si troufám říct, že tady je opravdu hodně minimální naděje na to, že by dokázal vyrovnat tento zápas, ale nic není nemožné. Ekman Larsson pěkně pálil, ale výborný Anunen, který nepřipustil ten druhý gol pro Banskou Bystrici. Další akce a velká šance před brankou Anunena, ani na podruhé v krátkém časovém sledu nepřekoná tento finský golman. No a Joey se zkrátka nebojí ani totiž přihrát dozadu, aby prostě mohli jeho hráči vystřídat. Vidíme, že v tomhle ohledu přemýšlí, přeci jenom má obyšlenku více než jeho soupeři, protože to jsme tady v průběhu dneška neviděli, že by někdo takhle přihrál za svoji branku, aby se mohlo vystřídat. Ale Joey zkrátka přemýšlí i nad tímto, toto asi nebylo záměrné.
poslat ten kotouč až za svoji vlastní bránu, ale nakonec proč ne ušetřené další vteřinky pro Joeyho. Ale určitě bude chtít třeba další branku. To byla opět ta střela z velkého úhlu, ale hráči právě zmiňovali, že když se to trefí přesně, tak golman nemá pokrytou právě tu přední tyč. Činou to tam i propadne. Na závěrečných 6 minut 40 sekund dnešního programu. Hleda, že by tedy Tejky vyrovnal a šli jsme do prodloužení. Ale tato varianta není nereálná, ale krajně nepravděpodobná v tomto případě. Je ale potřeba zmínit, že Joeyho soupeř Tejky rozhodně není žádným nazdárkem. Je to také ostřílený hráč na československé scéně. Teď už můžeme říci právě i tu slovenskou obdobu virtuální ligy, která prožívá premiérový ročník a hned skutečně nasadila obrovská jména, kdy týmy draftovaly jednotlivé gamery a byl o ně tedy obrovský hlad. Pochopitelně jak o Joeyho, tak také o Tejkyho, kteří dokáží potvrdit své kvality a jsou velkými jistotami ve svých týmech. Tejky v české nejvyšší soutěži ve virtuální podobě nastoupil nejprve za Kladno, poté za své rodné České Budějovice, kde se vždy blížil metám nejvyšším. Hedman a jeho rána, která nakonec propadla až do sítě. Další důležitý gól pro sebedůvěru a sebejistotu Joeyho, který ne, že by už chtěl polevit nebo hrál exibičně, ale každý další gól je pochopitelně i tréninkem do utkání dalších. Odlišná kombinace Hedman, možná ta střela byla ještě tečovaná, jak jsme viděli teď z tohoto záběru. 5-1, 4 minuty a 14 sekund před koncem třetího dějství. Nakonec, jestli jsem správně viděl alespoň to první písmenko, tak Stemkos byl tím, kdo si připisuje branku. Zatím poslední z pohledu Joeyho. No, ale za mě je to neskutečný válec, který zase předvádí Joey a prostě prokazuje, že má neskutečnou fazónu a že prostě je trošičku nikde jinde, než možná jeho protihráči, kterým zatím odehrál ty duely. Nám si nevybavuju úplně každý zápas, který jsme vysílali a Joeyho hráli, jestli nějaký byl přeci jenom na hraně. Tom se museli zpětně podívat do historie, jak ty zápasy dopadly, ale tady zkrátka se vším úctou k Tejkymu má hodně daleko ke kvalitám Joeyho, který prostě hraje skvěle, výborně brání, jak už si hovořil i ty, Richarde, skvěle drží kotouč v útočném pásmu, to tady jen tak nevidíme, většinou se hráči snaží za každou cenu vystřelit, je to nepřipravené, ale Joey prostě i nějakým tím skill movem tam neustále jako najíždí tak zády k těm hráčům, tvoří si tam prostor tělem a teď bude muset zřejmě dohrát ten zápas sice o čtyřech, zřejmě za předpokladu, že Tejky se také neproviní proti pravidlům, ale už nemůže nic znamenat. Uči tomu, že Michalovce si připíší i 16. výhru v 17. kole e-hokej ligy typos extra ligy. Nich 20 sekund dokonce, Joey si to užívá a ukazuje, dejte mi ten pohár hned. Pochopitelně k poháru je ještě velice daleko, vzhledem k tomu, že za základní část se žádný pohár nepředává, bude potřeba vyhrát celou tuhle soutěž a playoff bude teprve začínat. Jsme v 17. kole z 20, takže základní část se sice blíží ke konci. Dukla Michalovce vyhrávají i 16. utkání, zatím neporažený tým a Joey jako taková třešnička na dortu v rámci dnešního dne dokázala vyhrát i svůj vlastní zápas a potvrdit, tak podtrhnout tak zatím suverenitu Michalovcí. Neskutečná jízda tohohle hráče, no a my se pojďme i na jeho 5 gólů podívat právě teď v opakovačkách. We'll be right back.
my jsme viděli všech 6 branek toho posledního utkání. Joey dokázal Tejkyho porazit 5-1. No a právě Joeyho hrdinu, Dukly Michalovce, bychom měli mít připraveného na rozhovor. Ahoj Joey, slyšíme se? Jo, slyšíme. Zdravím vás. Tak obrovská gratulace k veliké jízdě. Ovšem dnes musíme zmínit, jste měli hodně na mále. Banská Bystrica tam v tom prodloužení 2-2 zápasů měla obrovské šance, tak byly to ty momenty, kdy už i velký Joey se obával, teď to nezvládneme, je tady první prohra, nebo si stále věřil prostě, že to tam nespadne a vydáte ten rozhodující gol, což se nakonec stalo? Tak já jsem celou dobu věřil, že vyhrajem, protože jsme dali zase asi 5 nebo 6 tyček, tak jsem doufal, že se to k nám jednou přikloní, naštěstí tam vyšel ten break, který jsem proměnil a díky tomu jsme ovládli tady tu sérii, no. Joey, tvůj vlastní individuální zápas, vyhovovalo ti, že dnes třeba nastupuješ jako trojka? Jak jsem to nevnímal, mi to asi jedno, jestli hrajou první nebo takhle třetí, ale možná je lepší, když hrajou první, že pak Patre se cítí víc uvolně, když vedeme 1-0, že jo, protože není pod tlakem vůbec, ale jako nějak jsem to nevnímal, v pohodě to bylo. Joey, jak teď budete přistupovat k závěru základní části, de facto u vás je jednak jistota postupu do play-off, zřejmě asi i jistota prvního místa. Bude to třeba o tom zkoušet si, co bude ideální, nebo se udržet v tempu, protože to tempo, které by teď třeba mohlo opadnout s tím, že už to máte jisté, bude klíčové samozřejmě do play-off. To bude určitě, no. Budeme se snažit to doklepat už bez prohry, ale bude to těžký, protože nás čeká ještě Poprad, kde je Pepča, ty nám šlapou na paty, takže to asi rozhodne, no, kdo bude první nebo druhý. No a jenom samotným závěrem, Joey, byl Tejky těžký k poražení? Jako, byl těžký, ale dostal, no. Dobře, děkujeme. To nám stačí, hodně štěstí. Mějte se. Byl těžký, ale dostal. Asi nemusíme nic dodávat, to bylo opravdu slovo do pranice. Těžko říct, jak by dopadl teď druhý zápas, jestli to Tejky slyšel, jestli by třeba přistoupil k zápasu nějak jinak. Každopádně my se, dámy a pánové, dostáváme do úplného závěru dnešního vysílání. Nakonec tedy v rámci dnešního přenosu 17. kola e-hokej ligy Typos Extraligy padlo 34 gólů, což je opravdu žalostně málo. Na druhou stranu myslím si, že o dramatické momenty jsme dneska nouzi neměli. Není 43 odpověď na všechno? Tohle je 34. 34. 34 jsem říkal. To chtěl otočit. Je to škoda, je to škoda. No máme za sebou 17. kolo, ale kůzy, jak ty určitě velice rád potvrdíš, čekají nás ještě 3 infarktová závěrečná kola, která rozhodnou o postupujících a nepostupujících do play-off. Je to tak, ty nás budou čekat hned příští týden, úterý, středa, čtvrtek. To budou ty 3 hrací dny. A já se zeptám i tebe, uvidíme se v nějakém z těch 3 dní, budeš tady? Já bych velice rád, samozřejmě konkurence a obsazenost je velice náročná, ale co samozřejmě dovolí mé časové možnosti, co samozřejmě dovolí režie, případně ostatní komentátoři, kteří by mohli na poslední chvíli nějakou náhodou odpadnout, tak budu tady. To trošku znělo, jako bys měl v plánu mě seknout někde večer, abych nemohl. Ne, my už se samozřejmě z toho... Záleží, jak těžký budeš k poražení. No, to nevím. Jsem docela těžký sem, ale k poražení to nevím. My už každopádně, dámy a pánové, v tuhle tu chvíli tobě, Richarde, poděkuju za skvělý spolukomentář. Bylo to skvělé, jako vždycky. Já, bylo mi ctí, já bych chtěl říct, že ty jsi byl docela dobrý. Děkuju. Tak docela, ale samozřejmě ještě to není na té tvojí úrovni, aspoň co se týče hokeje. Vám divákům poděkujeme za sledování dnešního 17. kola, velké poděkování i všem partnerům, bez kterých by to samozřejmě nešlo. No a pozveme vás samozřejmě i na úterý na 18. kolo, ať sledujete závěr celé základní části. Pro tuto chvíli vám popřejeme krásný zbytek pátečního večera, krásný víkend a zase v úterý na viděnou. To byla sranda, byl výborný, že jo, jsem chtěl říct. Děkuju. Tak to je všechno. Naschledanou. Štartuje prvá oficiálna e-hokejová liga. Najlepší gamery slovenskej a českej scény si zahrajú o 15 000 € a titul majstra Slovenska. Sleduj e-hokej ligu Typos Extraligy naživo na ehokejliga.sk. Partnermi sú. Hokej je našou druhou rodinou. Rodinou, v ktorej musíme spoločne zvládnuť každé oslabenie. Typos podporuje športovcov, aby v týchto chvíľach nestratili vieru vo víťazstvo.
aby radosť z hokejového majstrovstva opäť rozburácala fanúšikov na štadióne. Typos. Generálny partner Typos Extraligy. Prežívajme opäť naše spoločné víťazstvá. Smet? Smet bol môj veľký učiteľ. Naučil ma žiť naplno! Zdvihol mi sebavedomie. Nasmeroval ma vždy za správnym cieľom. Hnal ma za životnými víťazstvami. Áno, zaručil mi aj dlhovekosť. Naučil ma, čo je dôležité. Chlorovanú sifonku nie. Radšej niečo dobré na trávenie. Budiš. Naučí vás, čo je dobré. Štúdio majstrovstiev sveta a televízory, ktoré vám vyrazia dých, prináša Naj. Žijeme hokejom.